Krásný dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás opět u sledování našeho živého vysílání. Dnes tady máme téma síla ženy a bude nám o tom povídat Silvia Valková z Indigového zpravodaje. Krásný dobrý večer, vítám tě u nás ve vysílání. Ahoj Silvi. Ahoj všichni. Já bych poprosila, dneska to uděláme asi trošku jinak, než jak jste zvyklí. Začneme tou tématikou síla ženy, protože mi tak teďka jakoby chodili odpoledne ještě nějaké informace, tak než to zapomenu, tak bych vám to začerstvá asi všechno řekla. A pak bych se věnovala nějakým jakoby dotazům nebo třeba nějakým nedodělávkám z minulého pořadu, a tak jako je oltář pyramidální, to se mě na to potom hodně lidí ptalo. A já jsem slibala, že to potom řeknu ve vysílání, takže to dneska tak trochu otočíme. Perfektní, takže můžou samozřejmě lidé psát dotazy, já si je tady budu zapisovat a potom taky ke konci třeba, kdyby zbylo trochu času, tak můžeme se věnovat těm dotazům, ale to dnešní téma je, myslím, velmi zajímavé a je to, protože 80% až 90% našich diváků jsou ženy, takže já ti předávám slovo a velice se těším, co dneska zvím. Tak, já teda nejdřív pohovořím, no, tak a o tom asi až později, to bude na dlouho. Dobrá, tak jo, tak síla ženy, tak se na to vrhnem. Já na to mám seminář, jmenuje se Léčení bohyně, takže ze začátku budu něco tak jako mluvit trošičku jenom z toho semináře a pak budu přecházet teda k těm novým věcem, který k tomu patří. Takže, co se týče rozvoje lidstva. Tak, člověk, když se narodí jako mimino, tak se začíná rozvíjet pomocí vzorů. My se nerozvíjíme tak, jak je dáno ve škole, jako pomocí logiky. Nýbrž se rozvíjíme pomocí toho, že se snažíme někomu připodobnit. Přičemž základními vzory chování jsou pro nás vlastně naši rodiče. A přitom kdysi dávno lidé právě měli ty politeistické náboženství ve formě bohů a bohyň právě proto, že měli tak trochu jako idoly. A chtěli se tomu připodobnit, každý z těch vlastně bohů nebo bohyně, to je jedno, o čem se bavíme, a znázorňoval určitý koncept duchovní a každý člověk měl nějaký predispozice mít blíže k nějakému danému duchovnímu konceptu, tudíž se vyvíjel tak, že se připodobňoval bohům. A toto bylo vystřídáno v moderní společnosti připodobňováním se idolů, přičemž naši idoly jsou tvrdě řízeni technokratickým materialismem iluminátů. Tudíž tyto vzory jsou naprosto falešné a de facto naprosto toxické pro naše vědomí. Pokud budeme probírat vzory ženství a vynecháme teďka trošičku pány, tak jako vzor ženství byla nainstalována modelka, což je vlastně holčička s tělesnou konstitucí muže, to znamená dlouhé ruce, dlouhé nohy, mrňavá pánev, mrňavé prsy, mrňavý zadek. To znamená v podstatě je to chlap s ženským pohlavním orgánem. Tak, to je prosím náš dnešní vzor ženství. Spousta, já teď nejsem nic proti tomu zaměstnání. Pokud to ty holky berou jako zaměstnání, tak já to beru. Takže s tím zaměstnáním oni si na sebe berou určitá rizika, která s tím souvisí. A tak jako moje zaměstnání kdysi jako chemika mělo rizika, tak oni prostě tam mají nějaká rizika. Ovšem u modelek dochází k problémům s menstruací, různým vynechávání menstruací a tak dále a tak dále. Tudíž to je vzor naprosto toxický. Nehledě na to, že jsou tak trošku v rámci soutěží krásy a tak dále, tak trochu řízeny jistými staršími pány, které já osobně nepovažuji za dobré vzory mužství jako takové. A vzhledem k tomuto vzoru je spousta holek, dejme tomu, dívek v pubertálním věku. De facto pranýřováno na to, že většina z nich samozřejmě má tělo jako normální ženská, že? A myslím si, že je to jeden z důvodů vzniku psychických nemocí, jako je bulimie a anorexie. A
jestli si chceme v této společnosti žít, nebo jak si to chceme obhájit, to už je na nás. Dámy to za nás neudělají, chlapi. A proto, abychom si to dokázali nějakým způsobem obhájit, to ženství, které už v podstatě ani není ženství, protože to už je úplně smazané, tak je potřeba začít se vracet k těm původním, prapůvodním starým vzorům. A většinou v této fázi, když toto vykládám, tak se začínám vracet ke vzorům starých bohyní. A pokud, Avo, máš teď možnost vyhledat někde na internetu nějaké fotky starých bohyní, tak klidně můžeš. A v podstatě jenom asi krátce řeknu o určitých konceptech, které k těm bohyním patří. Tak základní koncept zde z České republiky, z naší krajiny, Věstonická Venuše, pořádný prsa, pořádný zadek. Pravděpodobně to znázorňuje těhotnou ženu, protože tato žena má mírnou nadváhu a zvětšenou oblast břicha. To znamená, není to jako ženská jakoby Venuše, ale je to ženská těhotná. A v podstatě toto je soška plodnosti, která zřejmě měla ženám pomáhat v dobách, kdy měly problémy s otěhotněním. Takže náš zdejší vzor ženský, prostě jako pořádná ženská, nemusí mít nějaký prsa, nějaký zadek. A k dalším vzorům žen bych potom přiřadila různé typy bohyní, které vždycky znázorňovaly nějaký koncept. A přičemž je to docela zajímavé, ale daný koncept bohyně v podstatě existuje v několika kulturách naraz. Jo? Koncept Afrodity není pouze konceptem řeků, ale zároveň je konceptem Slovanů, jakožto bohyně lásky, zároveň je konceptem bohyně Keltů, bohyně Vanů a tak dále. Vždycky se jedná o celý koncept, vlastně, který v každém tom národu se tomu říkalo jinak, těm bohyním, ale v podstatě je to jedno a to samé. Čímž bych došla k nějakým základním konceptům. Ty základní koncepty si myslím znázorňují jistou formu žen vlastně v rámci jejich dospívání. Přičemž začínají bohyně jara a takové té divokosti, jako je Artemis, řecká, Diana, římská, Vesna, slovanská. Jo, to jsou bohyně jara, které znázorňují mladou dívku spojenou s přírodou, divokou a nespoutanou. Po nich následují vlastně ty bohyně typu Venuše, žena dospělá, milenka, která vlastně přitahuje ty muže. Za konceptem bohyně Venuše následuje koncept bohyň plodnosti, jako je Deméter a slovanská živa, které znázorňují ženu plodící buď těhotnou, anebo přímo přinášející úrodu do dané krajiny. Jo, celý koncept bohyně není o tom, že žena jenom obsahuje ty energie, že prostě těhotná rodící děti a starající se o děti, ale zároveň ty lidi to chápali tak, že celá ta energie ženství přinášela do jejich krajiny nějaký základní koncept, který je měl obohacovat. Po nich následují bohyně staré ženy. Staré ženy, které získaly moudrost a znalosti, jako je Sofie, jako je Aténa. Přičem spousta vzkazů, tady u těch řeků už to taky nebylo úplně jako chytrý, jo? Ale obecně ty bohyně vlastně toho podzimu bývají bohyněmi té čtvrté fáze ženství, kdy ta žena už je stará paní, která je moudrá, je znalá života, dokáže prohlédnout lež, dokáže nadiktovat ostatním, jak se mají chovat a tak dále a tak dále. A za nimi přichází znovu bohyně Venuše, to je velice zajímavé, ale tentokrát jako bohyně smrti. Respektive v tomto ohledu bych nemluvila o Venuši jako takové, ať už mluvím o Afrodite nebo o Venuši, to je jedno a to samé, ale začala bych mluvit o konceptu bohyně Ištar. Dříve než přišla totiž politeistická víra starých Řeků a Římanů, zde existovaly mnohem starší koncepty těch bohyní. Bohyně Ištar jako taková je bohyní
to je jedno, jestli se budu bavit o Hátor nebo Ištar. Jo? Hátor je bohyně plodnosti z Egypta, bohyně Ištar je bohyně plodnosti Sumeru. Toto jsou staré, staré, staré bohyně a tyto bohyně znázorňovaly nejen koncept života, ale také koncept smrti. Já bych vám dneska docela ráda povykládala o tom, co to znamená a jak vlastně se tím může stát prakticky každá žena a proč to tady bylo zničeno. Protože se to nehodilo jistým temným bytostem, které chtěli ovládat tento svět. Bylo to velice silné. Takže ve skutečnosti ty staré bohyně, a myslím si, že část toho konceptu bylo zachované v Indii, jakožto koncept bohyně Kálí, tak tyto super prastaré bohyně většinou znázorňovaly nejenom život, ale taky smrt. Jo, to nebylo jenom, že já jsem tady hodná, jo, ale já jsem tady taky ta pěkná čarodějnice, která ti tady zatopí. Tak. V tomto ohledu bych se teď zeptala asi všechny, jestli mají nějaké otázky na toto téma, než poženu dál už k věcem, které jsou čarodějnické a duchovní a konceptuální. Avo, já tě neslyším. Pardon. Z nějakého důvodu. Zatím tady dotazy nejsou, spíše jsou tady reakce. Myslím si, že lidé především tedy naslouchají, akorát je tady dobrá reakce, podprsenka blokuje lymfu. Což jako můžu podepsat určitě, takže fajn. Tak a já se jenom zeptám, je to názor ženy nebo muže? Prosím tě, je to nick, který nelze identifikovat, Hayley Light, tak těžko říct, jako, ale někdo napsal, neblokuje podprsenka srdeční čakru? A k tomu přišlo, podprsenka blokuje lymfu. Tak jo, já myslím, že můžeme oboje. Dobře, to je jinak, dobrý. Ještě než zase zmizím, tak tento obrázek, co jsem našla, tak to je bohyně Kálí. Jo? A víceméně, jestli si někdo všimnul té bohyně předtím Ištar, tak ten model byl jako velice podobný. Takže to jsou všechno jako předobrazy. No. V podstatě všechny staré bohyně znázorňují takové koncepty. Já myslím, že ty národy, jak spolu komunikovali, tak oni to přebírali jeden od druhého. Čili, že ty úplně, úplně staré božstva jsou úplně stejný. Pro každý národ naprosto totožný, jenom se změněným jménem a nějakým prostě konceptem. Samozřejmě většina starých bohů vznikla na základě určitých historických postav, kteří skutečně byli živí. K tomu bych dodala příběh drahé Silvinky. Moje duše v minulosti tady přišla jakožto mimozemšťanka s výsadkem asi před 7000 lety nebo 7000 let před naším letopočtem. Do Egypta bylo nás tam několik prostě starých duši, hvězdní mistři z toho Sýria. A vydali jsme se učit lidi. A dopadlo to zhruba takto. Já jsem byla Sachmet, zachrčení, protože to vlastně byla, ona byla lvice, nebo patřila k felinům, lví rasa. A její koncept byl rozmnožování, genetický vývoj, porodní sály a zdravotnictví, zdravotnická péče. Přičemž porodní sály operační obsahovaly laserové skalpely. Ovšem, karma je poněkud si sviň. A když moje duše tady jakoby ty lidi učila, jednak začala přicházet na to, že úplně to, jako to učení nepřichází na dobrou půdu, ale vyvrcholilo to tím, že vlastně je nachytala, že používají její vlastně laserové skalpely, začaly používat v jakési válce, v nějaké bitvě, což ji naprosto šíleně rozlobilo. Rozlomila pečetě, já jsem měla docela vydatnou vzpomínku na to, jak vyškrabávám ze zdí pečetě a lámu je. A pak tak jako některé lidi pozabíjela, asi jich nebylo úplně málo, přičemž sebrala loď a odešla z planety Země. Čímž byla později prohlášena za krvovou válečnou bohyni. Samozřejmě, že ty technologie vzala sebou je jasné, protože přišla na to, že lidstvo není připravené prostě na ty technologie, které ty mimozemšťani měli. A to si myslím, že se stalo více skupinám mimozemšťanů, včetně třeba různým lidem z Plejád v Indii, různým lidem v Jižní Americe, Střední Americe. Jednak zde zasahovalo více skupin v minulosti mimozemských a jednak některé z nich ještě soupeřily navzájem mezi sebou, a čímž
jsou vlastně ve starých textech jsou zaznamenány války bohů. A to byly skutečně války, ovšem tam, řekněme, nebojovali bohové, to bylo prostě tím lidstvem to bylo špatně pochopeno. Bojovali mezi sebou mimozemšťani, kdy každý ten okruh těch mimozemšťanů měl trochu jiný koncept v rámci třeba lidstva a jeho vývoje. No, abych nezabíhala zbytečně od tématu pryč, je potřeba si toto prostě uvědomit, že některé bohyně vznikaly konceptuálně, to je třeba bohyně Hátor, která byla černoška, vlastně ta, jakoby ta plodící kráva, a některé bohyně vznikaly tím, a bohové, to je jedno, prostě to nezávisí na pohlaví, někteří bohové a bohyně vznikaly vyloženě tím, že se jednalo o historické postavy, které měly natolik velký vliv na tu historii, že byly následně zboštěni. K tomuto přikládám 2, 3 nám velice, ještě historicky dost dobře známé příklady, a sice Ježíš, Mohamed a Buddha. Jo, byli to lidi, prostě lidi z masa a kosti narození. Něčeho dosáhli, byli to duchovní mistři, následně byli zboštěni a myslím si, že naše katolická církev a různí příslušníci modlitebních skupin, které mi přijdou už naprosto nelogicky fungující, je dokázali zboštit za tu dobu, co v nich věří, čímž předali svoji sílu těm rádoby božským bytostem a začali ji ztrácet. K čemuž, což je jedna z věcí, ke které tady na zemi docházelo postupně. V rámci tohoto je potřeba si uvědomit dvě věci. Za prvé, všichni lidé mají v sobě božskou sílu. A tím, jak začali věřit na ty různé koncepty, tak v závislosti na to, kdo vedl to náboženství a tu víru a jaká byla politika vládnoucích skupin v dané oblasti, ty lidé odevzdávali část své božské energie těm božstvům, aniž by vlastně to uchovávali pro sebe a používali to v rámci toho, kým jsou oni sami. Myslím si, že tady jde o to, že ta síla je veliká a že veliká síla potřebuje, nebo respektive vyvolává velikou zodpovědnost a v určité chvíli ty duše, které se zde inkarnovaly, nebyly schopny pojmout do sebe tu zodpovědnost, která přichází s tou velikou sílou, o které budu mluvit. V podstatě se stalo to, že lidé přestali ovládat svůj čakerní energetický systém a byli nalákány do mnoha intrik a afér náboženských, což začalo už v dobách starého Egypta, a odevzdali tu část své božskosti, kterou měli tady nějakým způsobem opatrovat, do rukou někoho jiného. Je úplně jedno, kdo to byl, jestli to byli kněží, jestli to je tebušt, jestli to byla církev egyptská, jestli to byla církev křesťanská, jestli to je církev muslimská, je to jedno. Prostě vy pořád máte tenhle ten způsob myšlení, já to vidím mnohokrát, ve stylu, kdy mi x lidí píše, paní Válko, a mně se o vás zdálo, Silvinko, vy jste úžasná, tak jsou lidi, u kterých vyloženě cítím, že oni vkládají svoji víru ve mě. Tak a teď vemte si, já už jsem to jednou zažila, jo, já o to nestojím. Upřímně řečeno vám to říkám, já o to nestojím být bohyně, protože pokud se jedná o to být bohyně, tak to znamená ale něco úplně jiného, než být nějaký idol, než být chabě uctíván, aniž by ten člověk byl pochopen. Což bylo něco, s čím já jsem se musela teda vyrovnat a což samozřejmě prodloužilo proces toho, abych vůbec váma jako nějakým způsobem vykládala. Protože se mi do toho fakt nechtělo, jako jo. Když už jsem to teda jednou zažila, tak jsem neměla přímou důvěru v lidi. A když jsem tohle tak jako ucítila, že už je potřeba začít s lidma mluvit, tak už jsem vám říkala spoustu a spoustu informací, které tam někomu dosedly, někomu nedosedly, teď každý je jiný, takže snáší ostatní lidi taky jiným způsobem, ale to je v pořádku. A teď, když se vrátíme k tomu, co je božská síla uchovaná vyložené v ženách a co je božská síla uchovaná v mužích. Jo, protože v každém člověku je uchovaná část té božské síly. Takhle je člověk udělán, takhle je navrhnutý, takhle je sestrojený. Ať chcete nebo nechcete, prostě ten člověk je tak udělaný. Člověk je kvantová energetická bytost s několika energetickými těly,
A do člověka je vložená ta božská jiskra. To, do zvířete to vložený není v takové podobě, jo? Proto zvíře má mnohem méně energetických těl. Proto člověk nemůže nikdy vzniknout z opice, protože člověk má potřebu duchovní energie, má potřebu duchovní síly a nemá potřebu jenom rozmnožovací a nakrmovací, sebezáchovnou, jo? Což některý lidi bohužel do toho upadli, ale to už je o něčem jiným. To je, když se duše reptiliána prostě narodí do člověka, no tak ten člověk nebude plnej, že jo? Takže jsou takový případy, kdy to tak úplně takhle není, ale pro většinovou populaci, pro většinu lidí, tak jak je člověk udělaný, to znamená, že ten člověk v sobě obsahuje božskou jiskru toho stvořitele, kterou on má nějakým způsobem používat většinou ke svému vlastnímu obrození nebo ke svému vlastnímu duchovnímu vývoji. Proto je mu to dané. Tak a v rámci potom konceptu muž-žena, každý ten koncept obsahuje jiný typ stvořitelství a má zodpovědnost a řekněme řídí něco jiného v rámci prostě té koexistence s vesmírem. Takže teď, co jsou muži a ženy konceptuálně jako zásadní? Žena řídí prostor a čas. Proto žena rodí děti, proto žena má hlavní slovo, když tady mají přijít nějaké bytosti do toho světa, protože žena je naprosto reálně spojená s časem skrze cyklické změny, které obsahuje, skrze svoje napojení na přírodu. Ženy prostě jsou napojení na prostor a čas. Muži jsou realizátoři hmoty. Proto chlapi jsou lepší řemeslníci, proto prostě jdete se staví stroj líp než vy. Prostě jo, protože ty muži mají realizaci v rámci tvarů a organizaci hmoty a její realizace do tohoto světa. Vysoká duše ženského v ženském těle dělá toto. Je z ní vědma, vidí budoucnost, minulost, přítomnost, dokáže poradit a je moudra. Muž, jak bych to řekla, božská jiskra jako velká duše v těle muže, je výborný řemeslník. Postaví dům, zasadí strom, co jsem viděla mnohokrát. Oni mají lepší energii v rámci energie čchy, takže dokážou být fyzickými léčiteli. Jo, ten muž se realizuje v rámci hmoty, žena se realizuje v rámci času a prostoru. A teď, co to znamená v praxi? V praxi to je obrovská síla. Proto ženy tady byly obrany o svoji sílu, protože ta síla je obrovská. A když funguje správně, tak se vám, prosím, zločinci v tomto světě ani nebudou rodit. Jo? Nebude potřeba soudu, nebude potřeba vězení, nebude potřeba kontrol, protože oni nebudou. Nebudou se prostě rodit. Umíte si to představit, dámy, až se konečně chopíte své síly, což mě docela občas štve, že to neděláte, tak prostě tady zločin nebude. Haha. Proč? Protože my ženy, tím, že rodíme děti, máme v druhé čakře bránu života a smrti. Tím, že se realizujeme v rámci prostoru a času, tak k tomu, aby se hmota realizovala v čase, tak vlastně je potřeba cyklus reinkarnace. A tím, že žena rodí dítě, tak ona přímo v druhé čakře obsahuje cestu do záhrobí, bránu života a smrti. Je to energetické centrum, které je otočeno, vypadá, já jsem to viděla, já to mám, vypadá to jako čočka, která se takhle přepíná, viděla jsem bránu, která byla obecná brána smrti u jedné jisté paní, která kdysi byla Anubis a tak dále. Takže jakoby ty ženský to mají každá trošičku jinak nastavený, ale obecně to vypadá jako taková brána, která má strážce, který je nějaká forma smrti. Viděla jsem, někdo tam měl Kerberose, já tam mám smrtku jako takovou sexy bábu prostě. Moje smrtka s takovou kosou má fialovou auru, fialový plášť. Viděla jsem dámy, které mají anděla, ženu s křídly andělskými, a které mi to i popisovali. Takže pro nás dámy je velice, velice důležitý vztah k životu a smrti. Toto se nám velice dobře znázorňuje v rámci menstruačního cyklu, který je super důležitý. A v rámci toho, že v určitém období máme, protože ta brána se točí, jo, ta energie se točí, to znamená v rámci cyklu vyjdete od nějaké rovnováhy,
do toho žebrána je otočená na plození a rození, to znamená v době ovulace ta energie jde jakoby ven z toho duchovna do té hmoty, pak se to zase otočí a přes rovnováhu se to dostane zpátky do toho, že energie jde z hmoty do smrti. A v době menstruace vlastně my jsme tou bohyní smrti. Proto některé staré národy oddělovaly ženy, které rodily nebo byly v menstruaci, do speciálních domů, kde ženy odpočívaly, protože ona v té době, ta ženská není normální. Žádná z nás není úplně normální v té době, jo, to známe. A takhle se točí jakoby ta energie té brány. A teď, když se dokážete postavit do své energie, já tam ženský scháním v tom záhrobí, no tak vím, že to tam máte, víte, když přijdou do studia. Když se postavíte do té energie, tak vy se stáváte vlastně ta smrtka, ale ne jakoby smrtka, jakože by byla jakoby negativní. Lidi vnímají smrt velice negativním způsobem. Je to prostě brána odchodu do nějaké duchovní dimenze. Každý odchází do té dimenze, která odpovídá, to už jsem o tom měla vysílání, která odpovídá maximálnímu množství energie, který v ten život prožil. To znamená, když někdo byl prudce negativní, vraždil, znásilňoval, takový jako pozitivní jako týpek, tak tento týpek si na sebe nabral tu energii té smrti, toho násilí, toho zla. A tudíž on prostě jde do té prostě dimenze, která tomu odpovídá. Já jsem to teď řekla špatně, protože ono to není dobro a zlo. On prostě jde k těm energiím, které jsou v synchronicitě s tím, co nabral. Když člověk žil způsobem, kdy byl prostě s přírodou spřízněný, nebo dobře to znázorňují ty lidi, kteří jsou hodně v různých náboženstvích. V případě, že někdo byl buddhista, tak jde do buddhistického nebe. V případě, že byl hinduista, jde do hinduistického nebe. V případě, že je křesťan, tak po smrti uvidí Ježíše. Jo, protože vlastně kolem nás existuje nekonečné množství různých dimenzí, časoprostorů, různých vesmírů a my tím, že nějakým způsobem žijeme svůj život, tak se ladíme na ty energie, vlastně, které jsou vlastní pro tu nějakou dimenzi a pak po smrti prostě tam odcházíme jako duch. Protože proč byste si táhli sebou schránku, která už vám nefunguje, že jo? To mně přijde takový jako zase nesmysl. Proč bych si neobnovila jednou za čas to tělo, pakliže to tělo má nějaký degenerační cyklus? Jo, a teď se budeme bavit taky o degeneraci a o čase, protože víte, dámy, furt řešíme krásu a takové věci. A já jsem včera měla dobrý setkání v Oriflame, potřebovala jsem něco nakoupit a bylo to tam docela výhodný, takže jednou za 3-4 roky se prostě tak jako mám kamarádku, která tam s nima dělá, tak jsem si říkala, já se tam podívám. A teď tam byla její vedoucí a tak jako já jsem něco vybírala a ona mi povídala, a teď nevyberete něco pro sebe? A já jí říkám, ne, já mám postavený celý stroj na omlazování, já to nepotřebuju. Paní nepochopila. Ale v podstatě, když vy začnete otevírat tu bránu života a smrti a začnete chápat a používat tu sílu těch žen, tak se vám zpomaluje stárnutí. U všech čarodějnic, to opravdu prostě, já jsem jich potkala za svůj život taky jako víc než 10, můžu potvrdit u všech čarodějnic, u všech ženských, které dělají duchovno, neodhadnete jejich pravý věk. Vždycky vypadají o 5 až 10 let mladší. Vždycky. To je nějaký si pravidlo prostě, kde ty starý lidi ještě za dob křesťanství a tak dále, že jo, tak ty jako měli takové jako nacítění, že jo, ještě než to smazalo baroko v tou inkvizicí. Takže jako i vnímali, že ty ženský, co jsou tak jako hodně čarodějnice, že ten věk mají takový jakoby nejistý, jo, takový jako nereálný, jako. A to je z toho důvodu, že ty ženský, jak začnou regenerovat tu energii, začnou přijímat ty vysoké pozitivní vibrace a zároveň moderují ten čas v sobě, tak vlastně si zpomalují stárnutí. Což se nám všem bude dít teda v té páté dimenzi. To je další věc. Nicméně dokázali to ženský v té trojce. Takže
V rámci toho nejdůležitější síla, kterou já jsem tady zaznamenala, týká se druhé čakry, týká se bohyní Venuše, Hátor, Kálí a všech konceptů této bohyně, je vlastně brána času v druhé čakře, která je zároveň bránou života a smrti. A řeší, kdo se bude rodit, kdo má být tatínek. A v případě, že ženy se této své síly chopí, tak nám se zločinci tady ani nenarodí. Jo. Já si myslím, že vy si nedokážete, a já si zatím taky nedokážu představit ten svět, tu harmonii, která nastane ve chvíli, kdy konečně ženský pochopí, co opravdu umí. A protože my pak nebudeme řešit spoustu problémů, víte, jako nám se ty špatní jako lidi tady rodit ani nebudou, na to, že by nám dělali problémy, že? A další věc je samozřejmě odvádění mrtvých na tu druhou stranu. To jako není úplně taková pěkná záležitost. Nicméně patří to k té bráně taky. Proto jsou známy v rámci čarodějnictví. Jsou známy vlastně tři koncepty ženy. Proto ty staré pohádky říkají pravdu. Prosím vás, podívejte se na staré pohádky. Ty říkají vždycky pravdu. V rámci čarodějnic jsou známy tři čarodějnice. Pana, matka a babice. To z toho důvodu, že pana je divoká a spojená s přírodou. To je nepolární energie. Je to nepolární, čistá energie uchovaná v ženském těle. Žena je už polární energie, která má natočenou bránu existence z duchovní sféry do té hmoty. A v rámci jakoby čarodějná síla dívky je o tom, já se učím, rychle chápu, rychle dokážu najít řešení na všechny možné otázky, nikdo mě nespoutá. Síla ženy, jako ta druhá část toho, je matka, která nejenom, že rodí děti a tak dále, ale ona vyluzuje spoustu pozitivní energie do té okolní přírody, čímž velký rituál těchto žen způsobuje léčení přírodních energií kolem a to způsobuje zvýšenou úrodu. Zvyšuje to úrodu. Ty naši staří předkové, prosím vás, oni nebyli hloupí. Já, když jsem se podívala na knížky o starých keltských druidech, o kalendářích, byli to velice praktičtí lidé. Celý kalendář Keltu je udělaný podle zemědělství. Tam nepotřebujete počítat, jestli je neděle, jestli je pondělí, jestli je, prostě to jsou takové věci, které ten gregoriánský kalendář je udělaný vlastně trošku zbytečně. On počítá furt stejný čas, jde takhle v přímce a vlastně nedělá nic, jenom něco počítá. Zatímco ty kalendáře těch pohanů jsou udělaný jako kolo roku, které je souvisí s energií přírody. A tam krásně vidíte, a 14. únor, svátek, já myslím, ty perchty nebo koho, už to nepamatuju, no tam začínám sít semena do skleníku. Čink, jarní rovnodennost, skvělý, po jarní rovnodennosti některý můžu začít sít semena venku. Šlus, jarní svátek, to vychází, tam je nějaký bůh zelený. Omlouvám se, nepamatuju si jméno, už je to dlouho, co jsem to dělala, ale byl to nějaký starý bůh zelený Keltů s takovýma zelenýma listečkama místo vlasu a ten mi říká, je, můžu zasadit sazenice venku. Už to nebude špatný. A to je, myslím, to vychází zrovna okolo v období zmrzlejch. Nebo někdy první polovina květnu. No, to je přesně ono. Prostě toto je praktické. Když ty lidi žili v zemědělské společnosti, oni prostě věděli, tak teď můžu udělat tohle, teď můžu udělat tohle, teď můžu udělat tohle. A myslím si, že je to mnohem praktičtější. A ty lidi byli skutečně, mi přijde, že my jsme zdegenerovaní. Jo? Oni byli skutečně velice chytří. A v rámci toho oni si všimli, neměli technologie tady, neměli, co to máme, uhličitany a jiný, ne uhličitany, ale dusičnany, dusikatý hnojiva. Tak. Některé dusičnany jako souvisí, jakoby, řekněme, jsou to ty hnojiva, tak dusíkatá hnojiva jsou chemicky prostě dusičnany s nějakým prostě kantiontem.
Takže neměli prostě tu chemii, jo, která tento cyklus kola roku naprosto porušuje, protože se řídí ekonomickým cyklem, jo. A tak měli jiný věci, měli jiný způsoby, jak si zajistit, že bude dobrá úroda, jak si zajistit, že ta kráva bude plodit, že od nich budu mít tele, že mi to tele nepotratí, že to mlíko nebude kyselý. Jo, prostě a oni používali, jejich metodiky nebyly založeny na to, že tadyhle si něco tadyhle uklohním nebo tam udělám nějaký stroj, o kterým zjistím, že potom přetěžuje půdu, jo. Ale dělali to duchovním způsobem. Všimli si, že muži a ženy mají nějakou duchovní energii. A teď tu energii používali tak, aby si zajistili maximální množství hojnosti, aby si zajistili prostě harmonický život ve spojení s tou přírodou. A svátky jara, svátky lásky, že? Tak proč jsou ty jara, ty svátky jara, ty svátky lásky, že? Proč? No protože když tam sázeli ty sazenice a semena, oni potřebovali, jo, to je on. Oni potřebovali zajistit dobrou úrodu, že to bude klíčit, že to bude mít jako správný počet semen, nebo já nevím, nejsem zemědělec. A tím vlastně používali energii, která vzniká mezi mužem a ženou v období prostě ovulace, v období sexu, v období plození těch dětí. Tak a teď, když jsme u plození dětí, jak vznikají teda ty dítě? A analytická věda tvrdí, že žena má vajíčko a muž má spermí. A když se vajíčko spojí se spermí, tak je z toho dítě. Jo, dámy, které jsou po několika potratech a jejich manželé vám můžou říct, že to takhle úplně nefunguje. Protože spojení spermie s vajíčkem vám nic nezaručí. Do toho některý genetičtí inženýři, asi trošku chytřejší, nebo lidi, kteří to studují víc, si všimli, že po oplodnění vajíčka spermí dochází k takzvanému přeskakování genů. Je to jev, který oni nechápou. Jak je možný, že tam skáčou geny? Co to způsobuje? Tak ta informace se ke mně dostala někdy, když jsem dělala doktorát a přišla mi velice zajímavá. Takže jsem to začala jakoby se na to ladit a studovat to. A v podstatě to dítě vzniká velice složitým procesem, není to žádná sranda, což říkám, mnoho dam a pánů, který se snaží o dítě a teď 5 let, 10 let, nic, jdou k doktorovi, on řekne, vy jste oba dva zdraví, nic, pak jdou na umělý oplodnění, zase nic, anebo třeba trojčata naraz, jo, prostě. Takže spousta lidí, prostě rodin, který se setkali s tím, proč nám nejde dělat dítě, by se určitě zajímali o to, že to dítě není jenom spermie vajíčko, to je jenom taková jako hmotná záležitost biologická, ale že ve skutečnosti se jedná o velice složitý proces energetického typu. Začíná tím, že předtím, než my se narodíme do tohoto světa, tak ta duše má nasmlouvané nějaké jiné duše, které by sem chtěla přivést v řetězci těch generací tohoto světa. Generaci lidských. Pořád řešíme čas. Ženská energie, čas. A v průběhu života my si hledáme optimálního partnera, hlavně ženy, pravá mozková hemisféra, náš čich zlepšený, my to nacítujeme, načicháváme, který je pro nás nejlepší, takže častokrát se stane, že máme hodnýho kamaráda už 10 let, on je super, on je hodnej, on je úplně zlato a prd a najednou prostě ženská se zamiluje do úplního prostě záletníka, když to řeknu slušně, většinou používám neslušný výraz pro tyto pány, playboye, tak slušně, nebo nějakýho násilníka a teď nechají si s ním udělat dítě, do půl roku, do roka a půl je to pryč, samozřejmě ten vztah, protože s takovým člověkem se žít nedá, že? A najednou si všimne, je, ten můj kamarád je super, já s ním chci žít, jako, proč? Protože ta ženská podvědomě hledala optimálního dárce spermatu, pardon pánové, ale někdy to tak je, prostě optimálního genetického prostě vzorec dárce spermatu pro tu určitou duši, kterou si ona nasmlouvala v minulém životě. A když už teda měla splněno, prostě když už má splněno, hele, dobrý, protože ono totiž tyhle ty divokcí pánové občas mají velice, velice silné DNA.
To nelze podceňovat. Oni jsou sice trošku ztracený, někde si prostě v temnotách, ale ty geny jsou geny, krev není voda. A potom ta dáma, která se konečně uklidní, protože má to dítě s tím správným DNA, má to tam nacítěný a ta dušička už je tady, tak už si hledá vychovatele, zkrátka jednoduše chlapa, se kterým vydrží, že? Takže se nehádají a neházejí po sebe talířema a tak dále a tak dále. A s ním zůstane dalších 10-20 let, přičemž většinou mu porodí ještě jedno dítě a bývá to dítě, které třeba má nasmlouvané ten její partner. Předtím, než se narodil. Jo, a kde ty geny jsou optimální? Což vysvětluje společensko-vztahovou situaci mnoha párů v tomto čase i to, že třeba páry, kde ani jeden z nich není špatný člověk, tak najednou se rozejdou. Prostě mají jedno, dvě děti, děti doplní věk 2, 3, 4, 5 až 12 let a oni najednou zjistí, že spolu nemají co řešit a rozejdou se. Protože v současné době, nebo řekněme, za prvé, současná doba je doba rychlého růstu, kdy se tady rodí spousta duší, které jsou opravdu potřebují určitou specifickou formu DNA. A tím pádem prostě ty lidi se musí namixovat všelijakým způsobem, aby se narodili ty nový světelní děti. Což způsobuje v jejich životě takovýhle turbulentní vztahy. A další věc, která v současnosti probíhá, je ukončení karmického cyklu, takže jsou i třeba páry, které se rozejdou, teď každý z nich se jakoby, a ty lidi začnou procházet velice rychlejma vztahama. Jeden měsíc, dva měsíce, půl roku, prostě jo, velice rychle za těch 5 let vystřídají několik vztahů. Ty vztahy bývají většinou jakoby těžké nebo takové bouřlivé z toho důvodu, že člověk to vlastně v tom čase uzavírá svoji karmu vztahovou. Takže proto v současnosti i ty vztahy jsou nestabilní, protože je to daný už energetickými toky z toho vesmíru. Třeba já jsem se nutně musela narodit s určitým skřížením čarodějnických genů v DNA, protože moje duše byla tak velká, že ona by se nemohla vejít do normálního člověka prostě. Takže si navolila dvě silné osobnosti. Musím říct, že každý zvlášť jsou super, spolu dohromady, no 10 let se hádali, že jo, jako. Moje matka, světelný pracovník z Plejad, z nějaký prostě rodiny, nebo nějaká tam taková jakoby rodová linie šamanů bulharských, má hadí gen, rozvinutější mitochondriální RNA. Můj otec, ten je potomek 5000 let starý nějaký genetický linie, tam honili je na všechny možné způsoby a snažili se je zničit ze Sumeru, kněžky bohyně Ištar, s určitým jakoby zvláštním napojením, prostě jakoby moje hormonální žlázy nefungují úplně standardně. A když jsem řešila a chodila jsem k doktorce a ona mi říkala, to je normální, pořiď ty si dítě, to se srovná. Tak já jsem nechtěla být, že ono se to srovná, fajn, jenomže já jsem viděla, že to je pradědeček, babička, otec, já. Tak jsem si říkala, dobrá, takže jako to dítě bude co? To tak bude trpět taky, to se předává v genech. Jo, když mě moje babička říkala, pozor, bude ti zle, bude tě bolet břicho, já jsem mi nevěřila, pak jsem se dostala do puberty a hele, už to bylo, že? A až po letech mi děda jako říkal, že moje babička uměla odklínat. A že dokonce odklínala mě, když jsem byla dítě. Uměla vlastně odklínat uhranutí a malé kletby na dětech. A já jsem se potom napojovala, zjistila jsem, že skutečně to je velice dlouhá linie z města Uruk, kněžky bohyně Ištar, Vědmy. A teď ta moje duše tady měla specifický úkol, něco vám tady vykládat. Takže ona musela mít schopnosti napojení se na vesmír. Prostě musela, potřebovala to. No tak si prostě vybrala, že ta matka byla daná, ta tam mě měla nasmlouvanou, tak jsem si svého tatínka vybrala. No to, že jsem pak ho řešila v pubertě, to už jako jsem si tloukla hlavou do zdi, ale pak jako mi přišlo, no tak si ho vybrala, tak si ho řeš, že jo. Takhle to funguje, prosím, nový věk, jo, takhle ty děti fungujou, oni si vás vybírají a vy pak nevíte, najednou máte vztah a teď nevíte, jak vzniknu, tak vzniknul a za 3 roky je pryč, jo. Takže to je nová bouřlivá doba, je to spojení s evolucí lidstva. Je to nutné pro evoluci vlastně celého lidstva. Tak a když se vrátím k tomu teda ty nový duše, co jsou nasmlouvaný, co jsou tady ty super duše, které se rodí. A teď jsem byla na návštěvě u kamarádky a ona má neuvěřitelného kluka. On prostě na vás kouká a
já jsem viděla toho mistra a neumí ještě mluvit, je mu asi rok, ale já jsem věděla, že když jsem s ním mluvila jako normální mluvou, on mi rozuměl. On věděl, o co se jedná prostě, ale jako samozřejmě v těle dítěte, jo, si to tak jako potřeboval odžít, to, co si potřebuje odžít. Takže co se děje, když se teda ta duše rodí? Za prvé začne se pohybovat v faurickém poli jednoho z těch rodičů, tam, kde je nasmlouvaná. Potom žena začne plést, nebo někdo v jejím okolí, zažila jsem i, že i dcera pletla, takovou zvláštní pupeční šňůru, energetickou, astrální pupeční šňůru, která začíná vlastně propojovat to dítě z toho astrálu do energetické matrice těla čchy, biopole, to už je biopole, je zodpovědné za naše zdraví, v břiše té matky, v tom vaječníku, ve vaječníku většinou, nějakým z nich. Takže ona, ta duše, se začíná jakoby plést tu energetickou cestu k tomu, teda k těm vajíčkům, na který potřebuje působit. A potom, když ty dva rodiče se teda spojí při tom sexu, tak vzniká taková energetická, magnetická brána, kudy prostě to dítě plump a začne už se organizovat do jakoby do těch buněk, vajíčko, spermie a tak dále, už do té biologie. Přičemž v první fázi dochází k tomu přeskoku teda genu, kdy ta duše si koordinuje, ona si tam sama ty geny skládá, tak, aby jí to vyhovovalo podle jejího energetického vzorce. V podstatě to znamená, energetický vzorec se přeloží, tak, jak se překládá článek z angličtiny do češtiny, se prostě přeloží do biologického jazyka. A naše DNA je vlastně programovací jazyk pro vznik člověka. Jo? Takže ono si to prostě jako naprogramuje toho člověka tak, jak ho potřebuje. V tu chvíli potom začínají vznikat všechny ty meiózy, mitózy, nejsem biolog, takže tomu nerozumím, ale jako první orgán vzniká to srdce a začne tlouct, protože napojení duše na člověka ve skutečnosti není v mozku, ale v srdci. Ve spodní části srdce je uzel, je tam nervový uzel prvních neuronů, velice hustý, který vzniká jako úplně první nervová soustava. Gymnázium třetí ročník biologie, takhle to řeknu, nás to učili. A já jsem si potom nacítila, že ta nervová soustava je vlastně takový uvnitřní, je energie, taková energetická brána pro tu duši, která se ukládá do toho těla. Je tam takový jakoby kokpit pro tu duši, která potom je v tom těle, tak si toho člověka řídí jako biologického robota. Jo. Přičemž jako přímo při tom těhotenství ta duše samozřejmě není v tom kokpitu, tam je takový to vlákno, tam je tak ta pupeční šňůra a ta duše sklouzává do těla matky v období mezi druhým a sedmým měsícem těhotenství. Z toho důvodu může docházet i k samovolným potratům. Ne tím, že by některý z rodičů byl vlastně nemocný, ale z toho důvodu, že třeba se duše nemůže ukotvit do těla, a nebo ta duše přichází jenom proto, aby změnila energoinformační matrici v dělohy matky. Jo, prostě ona mění biologii dělohy matky, protože třeba má nasmlouvanou, že po ní se má narodit nějaká další duše. Takže jsou i duše, které vyloženě přijdou do toho těhotenství, jenom proto, aby žena zažila těhotenství, dojde k nějakému samovolnému potratu potom, do toho sedmého měsíce, tím se změní ta brána energetická, většinou u matek, který neumí ovládat svou sílu, a ta energie je pak připravená pro tu další duši, která potom už se do toho těla narodí. Viděla jsem víc takových lidí, včetně toho, že moje švagrová zažila něco takového. Bylo to velice samozřejmě nepříjemné, traumatické pro všechny, ale stává se to. Stává se to běžně a zase je to další tabu, o kterém se nemluví v běžné společnosti, že? My totiž máme v naší společnosti spousta tabu, co se týče našeho ženství, o kterých se nemluví. Je to prostě takový, jakoby, prostě se o tom nemluví, jako kdyby se nic nedělo. Přitom ty ženy mají silná traumata, se kterými se třeba vyrovnávají i třeba několik let, jo, a tak jako prostě se to neřeší, protože tady teď máme jiné témata na řešení, že? Oficiálně. A tak, to je ukotvení mimina do toho těla.
Samozřejmě potom už následují ty biologické procesy, jako je porod, 6 neděli a tak dále a tak dále. Přičemž se vlastně mozková energie, nebo jak bych to řekla, duchovní energie ukládá do těla člověka ještě v prvním půl roku, v prvním půl roku jeho jakoby života. Potom dochází k tomu, že, co jsem si všimla u třeba u brachových dětiček, nebo dětiček, které jsem obecně hlídala, do dvou let tam dochází k tomu, že to dítě je vyloženě nepolární. Ono je nepolární. Tam proudí ta čistá energie duše, která je stále ještě nespolarizovaná. A teprve, když se zapne hormonální systém po tom druhém, třetím roce, tak už se začínají ty dětičky orientovat víc na tu holčičku nebo víc prostě na toho kluka, pak už to nastává a jdeme dál. Tak, máme nějaké dotazy k tomu tématu porod, porodnictví, příprava energetické matrice v těle matky a takové věci? Ne, úplně, ale jsou tady spíš jako dotazy i na menopauzu, jo? Takže to asi si dáme asi až tomu později. Tomu se dostaneme. Právě já jsem teď chtěla řešit, jak mám ty tři čarodějky, tak jsem řešila dívku, ta je teda rychlá, pak matku, ta matka je zároveň porody a dětství a tohle to. A teď jakoby u té menopauzy se dostanu teda k té babičce. Ještě jo. Je tady dotaz na ten potrat. Nevím teda, k čemu to přesně patří, ale jedná se o to, jestli lze tedy potratem nějak ublížit duši. Když je to třeba potrat, že ta žena prostě se rozhodne pro ten potrat, že jde na kliniku a prostě si to nechá jakoby takzvaně vzít, jo. Tak jestli je možný duši poškodit. Roztrhat duši, tímhle tím způsobem roztrhat duši tak úplně nejde, ale pravda je, že nemůžu veřejně asi mluvit o tom, ale no, řeknu to. Četla jsem příbalový leták z jistého očkování, nám dneska nabízenýho od jisté firmy AstraZeneca, abych to neřekla celé. Jo, je nám to teď nabízeno a vnucováno všem. Tak toto příbalové balení způsobilo, že jsem byla 3 dny naprosto tak naštvaná, že se mnou nebyla řeč, to bylo hrozný, toto jako já jsem se cítila prostě v úplně takových energiích, že bych asi roztřískala i balvan holou rukou, jak mě to naštvalo, co tam psali naprosto veřejně beze studu. Na čem jsem se napojila na jejich laboratoře a viděla jsem ty dušičky těch potracených plodů takhle jako navěšený na tu šňuru, zneužívaný. Což samozřejmě způsobilo, že ještě víc to jelo, ten fialový plamen, že? To bylo takové jako hodně drsné. A tu duši samotnou, která se ukotvuje do těla, toto samozřejmě neroztrhá, protože ona prostě jenom vypne tu pupeční šňůru. Nicméně v těle matky, tím jak jakoby během těhotenství se vytváří pole čchy, energie čchy, energoinformační matrice první čakry, a to dítě si sedá vlastně do toho polečky. Tím pádem se tam vytvoří takový jakoby zrcadlový otisk té duše v těle dítěte. Viděla jsem to u více žen, které byly na potratu a vypadá to jako takový malý miminko. Dokonce jsem to našla i v jedné z legend, co mají Japonci o jistém démonovi. A já jsem úplně byla překvapená, říkala, ty blaho, dítě, já to vidím u žen, tohle je reálný, jo, tato legenda. Takže skutečně zůstává jistý energoinformační otisk té duše ve formě, je to takový malinkatý energetický mimino, většinou do červena laděné, ta energie, protože to je první čakra je červená, že? A tu lze bohužel jako zneužívat, jo? Ale je to energetický otisk. A většinou to je jakoby i ten energetický otisk, který způsobuje trauma té ženě. A není to... Řekněme, že je to něco, co mě docela jakoby způsobuje jistou formu běsnění, protože já si myslím, že to, co teď probíhá teda na tomto poli, tady v naší rádoby vyvinuté civilizaci, je naprosto obskurní a nepřijatelné v žádném, prostě vůbec je to úplně nepřijatelné a právě dochází částečně k zneužívání této energie, takže je potřeba ji čistit prostě pravidelně. Pakliže žena byla na potratu, tak je potřeba ze sebe prostě vyčistit i tuto energii a prosit to mimino o odpuštění a o to, aby odešlo. V opačném případě se tato energie vlastně těch nesplozených mimin začne shromažďovat v děloze ženy a vytváří v pozdějším věku, v období před přechodem nebo během přechodu, myomy, veliké myomy,
které potom můžou být vyhodnoceny jako začátek nádoru nebo rakovinotvorná tkáň a tudíž je té ženě děloha odebrána. Takže dávejte si pozor na mimina, které jste rodili, nerodili, byli nebo nebyli potraceny, zvlášť u žen, které mají nějaký čarodějnický gen v sobě, protože to může způsobovat v pozdějším věku prostě zdravotní problémy, reálné zdravotní problémy, pakliže to nebylo vyčištěno. Jo? Hodně na to doporučuju tedy rodinné konstelace. Viděla jsem mnohokrát, že se tato energie těma konstelacema dobře vlastně uhladila, zharmonizovala, protože tam ty potraty vlastně v tom rodinném systému mají velkou roli. A je to tam velmi snadno, se to dá jako pořešit, ale určitě si zajít na nějaký rodinný konstelace a postavit si svoji rodinu a sebe a vlastně i ty potraty, protože já jsem chodila hodně na konstelace a několikrát jsem hrála v těch konstelacích vlastně tu zástupnou roli a byla jsem vlastně jako to potracený dítě. Jo. Takže ta energie je jako hodně důležitá. I u nás tady tohleto vlastně bylo, protože ještě po mně vlastně moje máma taky nějaký dítě čekala, ale prostě bylo to samovolný potrat, takže je důležitý tam tomu dát úctu. Je tady ještě jeden dotaz k tomu a už jsem specifikovala ohledně těch poradů, ohledně těch potratů. Můžete prosím vysvětlit, když měly ženy v rodě potraty, jestli to souvisí s rodovou karmou v budoucnosti a jak se to dá zastavit? No, tohle se nedá zastavit úplně, říct úplně obecně, protože záleží na tom, jak to má každý v té rodině dané. Za prvé, po kom z předků to je, která to je linie, většinou to teda bývá ženská linie. Za druhé, kdy to bylo způsobeno. Většinou existuje v rámci jakéhokoliv rodového traumatu, jakékoliv rodové karmy, tak většinou existuje jeden nebo dva předkové, který měli velice silný negativní zážitek na dané téma a od toho se odvíjí ta rodová karma. To znamená, pokud mluvíme o potratech, tak pravděpodobně některá z předkyň, 1 až 3, v nějaké linii, zažili něco, co bylo velice traumatické, buď měli 20 dětí, což je přemíra, nebo měli velice traumatické třeba jakoby porody, kde dítě umřelo, případně tam může to být o tom, že byli znásilňovány někým a dítě se narodilo ze znásilnění. Jo, prostě došlo tam k nějakému traumatu u některého z předka, v tomto případě u některé z předkyň, a z tohoto důvodu se rodová karma prostě táhne dál. Rodová karma je velice těžké téma, je to jedno z nejtěžších témat, jakoby vůbec. Je to docela zvláštní, protože člověk by řekl, že nejtěžší témata budou jako hledání Boha a tak dále, ale jedno z nejtěžších je vlastně rodová linie a rodová karma. A to protože energetický uzel se nachází mezi první a druhou čakrou, tudíž postihuje obě dvě energetická centra a ještě je uložený přímo do hmoty v DNA člověka. Čili, že vy to potřebujete řešit nejméně dvouma typama terapií, než vůbec to useknete. A rodová karma je platná do té doby, dokud není useknuta. Jo, tam prostě jakoby jsou kletby, které souvisí s rodovou karmou, to jsem třeba měla já, že některý moji předkové byli prokletí, ty kletby vydrží po několik generací, jo, jako až 10, až klidně i 20. Odklínala jsem i kletbu miliony let starou, jo, z jiný planety ještě. Každá kletba vydrží různě dlouho. Ale to není kletba, která vznikla traumatickým zážitkem toho předka. To je prostě magická karma. Zatímco karma jiného typu, klidně i ty potraty, to je prostě jedno, jestli řešíme potraty, je to jedno, jestli řešíme násilí v domácnosti, jsou lidi, kteří mají jako velice těžkou karmu, nedostatek potravin, vyhladovění k smrti, ano. Tak toto jsou témata, která vložně vznikla traumatickým zážitkem a ta karma funguje pořád do té doby, dokud tam nepřijde v tom řetězu těch generací nějaký člověk, nějaká duše, která to prostě zastaví. Jo, takže karma, rodová karma, počítejte, pokud vy ji nezastavíte, půjde do budoucnosti. To prostě to tak je. Určitě, potom, jde to vlastně na tvoje děti. A tak, to bychom měli zastavit, pokud tu sílu máme, že jo? Tak. Potom tady byl jeden jako zajímavý dotaz, tam se někdo ptal, když jsou dvojčata, jedno dvojče, to je dvojče. To jsem chtěla teďka říci. Tak já to přečtu přesně, jo? Tak. Takže ukážeme to i takhle do vysílání. A jak je to, když žena čeká dvojčata a jedno odumře během prvních měsíců těhotenství?
tak je to, mě to stejný. V podstatě duše se odpojuje pryč, přetíná pupeční šňůru, ale v tomto případě je energie toho prvočakerního mimina vlastně spotřebovaná pro to druhé mimino z těch dvojčat. Proto třeba lidi, kteří byli z dvojčat a jedno se vstřebalo, mají třeba nějaký kus těla toho druhého, že třeba najdou se různý kousky vlasů na nějakým části toho těla. Je spousta lidí, kteří mají odoperovanýho něco. Může to být kousek vlasů, kousek kůže, kousek prostě nějakého srdce nebo dvě pupeční šňůry. Jo? Prostě je to takový něco malýho. A je jim řečeno, že prostě jsou původně z dvojčat, kde to druhý dítě prostě bylo, no oni vám neřeknou, že duše se sama odpojila, oni vám řeknou, že to druhý dítě bylo slabší a prostě bylo vstřebáno s tím silnějším. Jo. Není to tak, že by příroda byla krutá, ona ta duše se prostě rozhodne, že jako já jako tady teda nebudu, já to nechávám na tobě. A ta duše, která řekne, no dobrá, tak já tady teda zůstanu, tak ta přebere prostě tu energii, tu druhou. A přebírá to zcela podle mě logicky, protože a i to tělo, ty buňky, které se tam vytvořily během toho těhotenství. Protože proč? Protože jestliže to druhý mimino ty buňky nepřevede na svoje tělo a nenaváže je na sebe, tak organismus matky v případě odumřelého plodu automaticky vyvolá potrat a v tom případě i to z dvojčat, které se tady má narodit, bude potraceno. Jo? Čili, že to není tak, jak prostě někteří lékaři tvrdí krutá pravda přírody. To není, prostě tohle je nějaká logika toho, aby byla zachovaná rovnováha. Příroda velice ráda zachovává rovnováhu, jenom my jsme z té rovnováhy vylezli. Tak, a teď už bych se věnovala... Určitě, pojď dál. Tak, třetí fáze je babice, aneb moudrá žena, převádějící tu energii do smrti. A to se děje dámám po menopauze. Takže menopauza je důležité období druhé puberty. Pánové mají taky druhou pubertu, ty chytají druhou mízu. Kdy člověk přejde z toho plodného období, kdy skrz tu druhou čakru přichází ta plodná energie pro tvorbu dětí, do období stahovacího. Ten organismus, ta energetická nebo duchovní složka nebo vědomá složka, to není duchovní, to je vědomá složka toho, jak funguje charakter člověka, tak ten charakter člověka se začíná soustřeďovat na energii třetí a čtvrté čakry, na ty vyšší čakry, protože naše energie v průběhu života jde ze spodních čakr do těch vyšších a vlastně on se na konci života má setkat s Bohem, že? Čímž pádem ta energie jako začíná jako jít z těch nižších čaker do té srdeční zpátky. A z toho důvodu je vypínaná funkce té dvojky v tomto. A začíná ten člověk fungovat takovým způsobem, že získává moudrost, to je ta trojka, ta třetí čakra, to je moudrost, informace, myšlení. A potom řeší obecné pravdy Bůh, smrt, kam já půjdu, peklo, nebe a tak dále, protože už se naciťuje zase tou čtvrtou čakrou na to, kam. V rámci energie ženy tam je několik věcí, které probíhají. Tak, bohužel ten cyklus současné ženy, tak jak je teď nastavený, funguje tak, že lidi mají děti mezi 20. a 30. rokem života a zároveň ten přechod přichází mezi na 45. a 56. rokem života. Čili, že zrovna to vychází tak, že ve chvíli, kdy plus minus autobus, tak ve chvíli, kdy žena začne řešit přechod, tak ono zrovna ty děti ještě odcházejí z domu. Čili, že existuje mnoho žen, které dostane syndrom prázdného hnízda a každá na to reaguje jiným způsobem. Od žen, které to snáší velice špatně, až po ženy, které nejsou úplně mateřský typ, mají celý svůj život měli nějaký koníček a vlastně oni se přejdou plynule do toho, že se věnují víc tomu svýmu koníčku. Většinou to nejsou ženy, které by byly úplně aktivními babičkami a jako nejsou takový ty hlídací, zatímco dámy, které se věnovaly naplno své rodině a po vlastně odchodu dětí
se potřebují dále věnovat své rodině, tak to jsou ženy, které docela hodně vyžadují nějaké vnoučata. A vnoučata bývají zase babičkami, které jsou velice dobře umí hlídat ty děti. A v rámci toho, já si myslím, že my velice málo využíváme babičky, protože naše kultura je tak zmechanizovaná, ztechnizovaná, že my si neuvědomujeme ty staré pravdy životní, které ty naše předkové měly. Protože babičky a dědečkové po tom přechodu, tím, že se soustředují na třetí, čtvrtou čakru, tak získávají mnohem větší moudrost a nacítění na obecná pravidla života. Tudíž je pozitivní pro to dítě, samozřejmě teď nemluvím, když máte v rodině černý čarodějnice, jo. Bohužel jsou i takové rodiny. Musím říct, ano. Zažila jsem takové dámy i přímo jako na blízko. Takže ano, pokud tam nemáte zrovna černýho mága v rodině, ale jsou to normálně pozitivní, prostě normální lidi, tak je velice pozitivní pro to dítě, aby bylo aktivně hlídáno a babičkou a dědečkem, většinou teda v tom aktivnější roli mají ty babičky, protože oni mají moudrost. Oni už prostě zažili všechny fáze toho, jak se to dítě chová, mají s tím bohaté zkušenosti od A do Z, vyvinuli si trpělivost a vědí, jak na to dítě mají jít po dobrým, aniž by jim prostě bouchla hlava z nervů. Jako jo. A proto doporučuji, pokud máte hodné babičky, využívejte hlídání babiček, jo, protože tam tomu dítěti je předávána ještě obecná moudrost. V současné době je to poměrně těžké, protože každá generace je energeticky naprosto odlišná. A pakliže jste z rodiny, kde babička, dědeček, otec, matka zrovna jsou těžce karmicky postižený, je tam černá magie a tak dále a ta duše se tam schválně narodila, aby usekla tu magickou větev v té rodině, tak samozřejmě hlídání takovou babičkou, takovým dědečkem absolutně jako nepřichází v úvahu, jo. Protože to dítě, který vám se narodí, už bude indigový, křišťálový a td. A když ho dáte hlídat, tak tam prostě půjde useknutá ta černá magie. Obecně to však neplatí, obecně prostě ty ženy po klimakteriu otáčejí bránu, ta brána je potom zavřená určitou dobu a začíná se pak pomaličku otáčet, ne, pakliže nebyla používaná brána smrti a života, tak je prostě zavřená, šlos. A pakliže byla používaná, tak se začíná pomalu otáčet na tu energii, která jde z života do smrti. Čímž je získávaná veliká moudrost těch žen, protože oni se nebojí smrti. Jo, oni prostě taky jako já tam... Teď mě řeknete, proč já bych se bála nějaký virózy, tady, která je nám má velkou reklamu v současné době, když se ženskýma chodím odklínat části jejich duše z pekla. Nebo z nějakého záhrobí, to je bůřt, jako jo, tak většinou tam je buď Egypt, nebo nějaký Aztékové tam byli jednou a nějaký Řekové a tak dále. No tak, jako tak, když já vím, do čeho jdu po té smrti, no tak já nebudu vyšilovat z toho, že tady prostě jako mě něco takového hrozí, že jo, jako. Prostě člověk, tím, jak se otočí po klimakteriu ta brána, tou opačnou, jakoby tím opačným směrem, a zároveň tomu člověku jakoby fungují ty, jakoby i ty vrchnější čakry, tak on z toho tajemna, z toho vlastně ty štírovské energie, z toho, co je po smrti, z toho tajemna pro nás, stále ještě tajemna, které mladé lidi v mladosti, v mladí neřeší, začíná získávat klid, moudrost a rovnováhu. Jo? Takže ženy dozrávají k moudrosti. Dámy, nebojte se klimakteria, je to prostě období druhé puberty, tak prošli jste jednou pubertu, tak teď projdete prostě druhou. Mnohem horší je, když zrovna se vám sejde, že ve stejném období prostě vám odejdou ještě děti z domu, protože syndrom prázdného hnízda, já mám matky dvě, jedna vlastní, jedna nevlastní, obě ho měly. Tak nebylo to snadný. Umíte si představit, že to nebylo snadný ani pro ně, ani pro nás to období jako? Hlavně teda jako pro tátu, který sice je velice zvláštní silná osobnost, ale i on byl určitý chvíli jako vyděšený, proč ta mamka dělá 240 hodin v práci ve svým věku. Já jsem mu říkala, počkej, až prácha bude mít teďka ty vnoučata, až budou ke hlídání, tak už to bude lepší. A není tohle, není žádná sranda.
A já jsem to viděla už, když jsem dělala na brigádách prostě se ženami mezi tím 45. a 55. rokem života. Ženy, které se celý svůj život věnovaly pouze rodině a byly tím plně pohlceny. Velice strašně, jakoby opravdu strašně snáší tu chvíli, kdy ty děti odejdou. Řada z nich se potom změní na takový ty dominantní tchyně, který buď nechtějí nechat to dítě plně odejít a mluví do jeho vztahu, anebo naopak se začnou velice, jakoby, řekněme, negativně otáčet proti svému partnerovi. Přičemž on už je asi nejhorší zloun v celém světě, ale ono je to o něčem jiným. Ona, ta ženská, je frustrovaná, protože už tam nemá ty děti. A on je tam toho, ten jediný hromosfot, na kterým prostě se si to dokáže vybít. Řada mužů potom utíká do práce, na zahradu, do hospody, jo? Nebo k alkoholu, což je horší, protože to jsou ty jedinci, kteří to neustále. To jsem viděla taky ještě za dob, kdy jsem vůbec nedělala ve studiu. Jo? Jsou to normální příběhy normálních lidí. A to je o tom, že ta žena nezvládla tu druhou pubertu, ale prostě měla zrovna tu smůlu, bylo to tak načasovaný tou duší, že prostě si tam sešly dvě traumata naraz, což je velice jakoby období těžké pro to snášení, i protože naše moderní společnost bohužel je tak zmaterializovaná, že vlastně si naprosto neváží starších jedinců. Ona si totiž neváží ducha, moudrosti, vůbec, to nezajímá. Ona si váží pouze toho, jak každý vypadá, jestli je dostatečně sportovní a jestli má ty správné rozměry. Upřímně řečeno, já neuznávám mis. A nic proti nemám proti těm holkám, jo. Ale neuznávám mis, protože podle mě je to naprosté hanobení pravé ženy, protože oni odměřují ty holky, jako kdyby byly krávy na trhu. Tak teď si představte ty holky, ty modelky, které mají 90, 60, 90 a jsou měřený jako sprostý krávy na trhu. A kam to až spadlo, když jejich předkyně uměli ovládat život a smrt. Tak, dámy, ta skutečná ženská síla, to není žádná sranda. Byly tady dámy, čarodějnice, naše předkyně, teď bych o nich mohla začít mluvit v jednotlivých krajinách, jak to fungovalo. A ty dámy, když řekly, ty umřeš, tak dokázali zkrátit délku života člověka a vyvolat mu takové nemoce, že do roka a do dne byl mrtev. Jo? To nebyly žádný takový, jakoby, i jak jsem se setkávala s bohyněma, to nebyly žádný takový, jako, že by se nechali měřit 90, 60, 90, jako nějaký krávy na trhu. To jsou dámy, které, když řeknou, že tady bude apokalypsa, tak se s nima jedná docela jako těžce, abyste jim jako domluvili, že jako nemusí zabíjet miliony lidí, jo? Že jako prostě jako by mohli jako být jako klidnější. Jo, to není žádný jakoby prostě materialismus současné doby, co byste chtěli. A pánové mají úplně stejný problém. Na nich je to prostě realizovaný zase jiným způsobem, ale v podstatě stejným. Takže tím, že my si nevážíme moudrosti, nevážíme si stáří, tak my si zároveň nevážíme svých starých jedinců, mužů a žen, a my nemáme žádný ánung, my nemáme vůbec žádný pochopení pro to, co ten člověk znamená pro tu společnost a co jí může všechno nabídnout. Starší dámy potom klimakteriu jsou mnohem vhodnější pro výchovu dětí, mimochodem jako chůvy, než přímo ty rodící matky, protože ty jsou v šesti nedělí, kde se mění celý hormonální systém, potom kojí, kde taky ten hormonální systém je nastavený jinak. Jsou unavené, s tím dětskem musí stávat čtyřikrát za noc, třeba s některýma, každý to má jinak, že jo. Ale jsou jinak prostě zaměřené a tudíž oni se potřebují o to dítě postarat v primáru, prostě primárním biologickým způsobem a nemůžou mu ukazovat ty univerzální pravdy, ty pohádkové, které mu můžou ukazovat ty babičky. Protože oni to zažili. Já jsem třeba jako dítě strašně měla ráda, když přišel náš praděda, no to je z té linie z toho Sumeru, tam máme dlouhověkost, to vím, že táta bude žít dlouho, já taky budu žít dlouho, jako já budu žít hodně dlouho. A já jsem strašně měla ráda, když on začal vyprávět o historii té naší rodiny.
A to je historie, která je prostě ta pravdivá. Není to to, co vám napsal nějaký politik v nějaký knížce, což je zmanipulovaný tou politikou daného období a daného státu. Zatímco, když vám to vypráví předkové, tak to je něco, co bylo zažito. Něco, co vy jste na to hrdí. Člověk se cítí zapojený, je spojený se svými předky, je spojený se svými kořeny, je spojený se svými prostě patami, se svými nohami. Jo, není jako nějaký ztracený lísteček ve větru, který neví, co tady má dělat, jo, na zemi. Dodá mu to sebevědomí. A já, když vím, že moji předkové kdysi by utíkali před Turkama, on byl vlastně jedno ze 7 dětí nejmladší, který jeho otec utíkal a vlastně to přežil. A když vím, že druhý, můj dědeček byl si 2metrový obrovský chlap, prostě, který ještě bojoval v první, druhý světové válce a moje babička byla taková mrňavá ženská, jako akorát hubená a dokázala prostě uřídit 3 syny a velký pole a statek, no tak samozřejmě já nepočítám s tím, že budu tadyhle nějaká jemná povaha, která se tady bude hroutit u každého problému. Jenomže to je tím, že já jako dítě, ono tak jako v Bulharsku je trochu jiná mentalita, jsem poslouchala tyhle všechny příběhy a zůstávaly mi v hlavě. A zůstávaly mi takové věci, jako že ten dědeček, zrovna ten, co byl 2 metry, byl napojený automaticky na počasí. Takže on prostě předpokládal, jaké počasí bude. Čili, že mě tak jako v hlavě potom šlo, a ono to jde. Ono to jde, oni nějaké psychické schopnosti tam jsou. Že jo? Takže když se takhle zapojíte, tak vlastně to dítě je propojené se svými předky. Jenomže když je žena v tom plodném období, tak ona řeší biologickou část toho dítěte. Ona se musí postarat o plenky, o zadeček, o ty úplně primární věci, bez kterých to dítě nepřežije. Tím pádem ona nemá ani energii, ani nemá v hlavě takovou myšlenku na to, aby mu vykládala, co dělali jeho předkové 10 generací před ním. Ale ta babička, která je napojená na tu bránu smrti, je napojená na ten čas, na ty předky, která je napojená na ty vzpomínky, ta mu tu moudrost může předat. Jo. Takže dámy, nebojte se vůbec klimakteria, je to prostě nepříjemné období. Pak, když se přes něj dostanete, tak vlastně vy získáváte jiný rozměr. Ten rozměr samozřejmě není uznaný touto civilizací, ale buďme upřímní. Civilizace, která v současné době na nás zkouší to, co na nás zkouší, není úplně civilizace, která by byla dlouhotrvající a stála za víc než za zlámanou grešli. Jo. Čili, že toho si ne dobrý. Tak. Tak, dotazy, Avušo? Krásný obrázek, ten se mně líbí. Já se tady mezi tím snažím hledat nádherný obrázky, které můžou dokumentovat tu sílu té ženy. A já bych řekla, že to je alfa omega prostě evoluce v tuhle chvíli, protože pokud ženy nepostoupí do své vlastní síly, tak se prostě nepohneme, jo? Protože ty chlapy jako relativně taky některý nestojí ve vlastní síle, ale oni mají bohužel ty zbraně, kterýma si to když tak dorovná, jo. A i ty malý egíčka bohužel je potom donutěj, aby ty zbraně použili, ale ženský jsou ty, který rodí ty děti a pojďme to znovu a znovu říci, přesně jak si to ty řekla, že pokud ženy zvýšejí svoji vibraci, a tak potom do jejich dělohy vlastně už vůbec nebude možný, aby vstoupila duše, která má nízkou vibraci, takže to jasný. Tak proto v rámci obrození planety jedna z některé vysokovibrační civilizace andělské, které zasahují do toho na planetu Zemi, jsou si vědomi toho, jak funguje 5D a jsou si vědomi toho, jak funguje člověk. A proto zde zařídili několik věcí, a sice jeden ze způsobů převzetí planety do vysokovibračních civilizací a do Galaktické federace bylo rození dětí nových. Takže to je jeden z důvodů, proč zde v 60. letech se rodily velice silné ženy. Protože aby vůbec bylo zařízeno, že se zde budou rodit ty vysokovibrační děti, tak první se tady museli narodit ty ženský. Silné šamanské duše. Já jsem, mám tu velikou, jak bych to řekla, štěstí, ne štěstí, prostě ta duše moje si to naplánovala, že takovouhle matku mám,
Prostě je to paní, která když zjistila, že tamhle církev v Bulharsku dělala něco špatně, tak tam šla a vynadala jim. Jo? To není žádná snadná povaha, měla taky příšerný život, ta by mohla napsat knihu. Viděla jsem, tady jsem se setkávala s ženami, mám je jako já je mám kolem sebe, prostě protože moje energie koluje, čímž pádem se kolem mě samozřejmě objevují ty ženy, které, jak bych to řekla, představují podobný archetyp jako moje matka. Tak právě jakoby kolem sebe mám takový ženy, které jsou velice silný, častokrát mají geneticky kořeny čarodějek, prostě protože se musí narodit do té genetické linie, aby získali duchovní rozměr. Mívají několik partnerů, bývají po rozvody, častokrát první nebo druhý se nepovedli, jo, prostě byli to opravdu takový ty pánové, který byli potřeba pro DNA jejich dětí. Takže minimálně zažili jeden rozvod nebo jeden rozchod, jo, traumatický, mají těžký život, ale jsou to velice silné duše, kde téměř všechny, vlastně všechny potom rodili ty vysokovibrační děti. Jo, jsou to duše starých šamanek, duše, které tady násobně bojovali s temnotou, častokrát byly upáleny nebo popraveny za to, že říkali, že tady nějak, jako bych to řekla, církev není úplně pozitivní, jo? Nebo jenom za to, že dělali léčbu, že léčili bylinkama, někomu vadili prostě. A jsou to rody, velice staré rody. Teď budu mluvit o jednotlivých asi čarodějnických rodinách, velice důležité, velice, pro mě velice důležité téma zde v Evropě a toho, co ty rody a rodiny přinášejí. Takže jeden z rodů, tím začnu, protože to je jako moje genetická linie a zároveň se tolik nezasahuje do tohoto území, ale občas taky trochu. Jedna z genetických linií je středomořská, to jsou staří Řekové a Italové, a až Sumerové, to je sumersko-babylonská až egyptská linie vědem. Tyto dámy bývají často, jak bych to řekla, mají tady rozvinutou sedmou čakru, ta sedmá čakra vypadá, prostě má takhle několik průchodů a vypadají jako medúzy. Kdybyste se na ně podívali energeticky, tak ty průchody, jak tady tak jako vlajou, tak jako to vypadá jako, že ty ženský jsou jako medúzy. A dokážou ovládat hadí sílu, a mívají nějaký jižanský gen. Vypadají trochu jako řekyně, jako italky, prostě takové jakoby trošičku jako do jihu, jižanský povahy. No tu vidíte na mě takový jako taková vyšpulená pusa, tmavý vlasy. Jo, prostě jaký výrazný obočí, někdo ani nemusí mít výrazný obočí, ale má trošku jakoby tu pleť tmavší a to jsou prostě vědmy toho středomoří. Vědmy středomoří a nemívají tak často, že by byly tolikrát upáleny, pokud tam nemají Španělsko, pokud jejich duše se rodila ve Španělsku, tak tam teda to bylo děsa hrůza. Nicméně mívají docela silnou vztahovou karmu s negativními muži, což pochází z jejich proklínání kledeb. No, to byla jedna z mých předkyn, byla taková. Ale ona se tím testosteronákem nechala jenom zabít, jo. Ona už byla tak byla strašně stará, ona už měla přes 100 let a už ji to nebavilo. Tak si říkala, že místo toho, abych ho zhypnotizovala do stávu kamene, tak se nechala fiknout hlavu. Jako. To jsem měla jako rodovou karmu, kterou jsem lámala. Jo. To byla jako docela dost drsná baba. Já se vůbec nestydím za to, že byla moje předkyně, ona byla super. A tyto dámy umí pracovat s prostorem a s časem. Oni jsou telepatky a tím vlastně, že se umí telepaticky napojit, tak vlastně funguje veškerá jejich jakoby magie. Proto jsou tak silné vědmy, protože oni se napojí na toho člověka a teď jakoby ho tam čtou, to podvědomí telepaticky a pak mu říkají, co tam má v budoucnosti, co tam má v minulosti a tak dále. A když je potřeba toho člověka zmrazit, tak oni ho prostě zhypnotizujou. On se nezmění v kámen. On prostě v určitý chvíli je ztracen v čase. Tím pádem jeho tělo stuhne na nějakou dobu do té hypnózy a vypadá jako kámen, ale není kámen, jo. Což je naprosto úžasný a pravděpodobně z toho vychází ta legenda o té medúze. Tyto dámy, oni mají velice, jako říkám, velice silné třetí oko, pracují s časem na této úrovni, že vidí věčnou budoucnost nebo plán té duše, no doslova i budoucnost. A dokážou se napojovat na různý lidi transdimenzionálně, jakoby transdimenzionálně většinou, jakoby prostě přes prostor a čas.
vidí vize z budoucnosti, vidí vize z druhého konce světa, mluví s někým z druhého konce světa. Výcvik na tento druh vědem, kdysi dávno ve starých Delfách, nebyla žádná sranda. Tyto ženy vyrůstaly ve tmě v jeskyních, aby se napojili, aby byli v telepatii, oni museli být v osamění a ve tmě. Proto mě, když se vyvíjely tyhle jakoby schopnosti, tak já jsem byla oddělená od lidí do té přírody na té vesnici a tyto průchody telepatické vyžadují určité období, kdy člověk je sám, kdy je v osamění, kdy je ponechán sám sobě, pokud možno v nějaké tmě nebo v přítmí, tak, aby se napojil, aby se naučil napojovat. Proto i mě jdou tyhle ty věci automaticky, protože já jsem napojena na ty předkyně, oni mi říkali, jak to má vypadat. Proto k těm ženám třeba jakoby nesměli jen tak lidi tady přijmout a nedělali sekretářky, oni k tomu měli ty chlapy. Oni k tomu měli ty vedoucí chrámu, který k ním vpustili toho člověka a oni jak byli zvyklí být sami, jak byli zvyklí být napojeni na ty jemný vibrace z toho vesmíru, tak oni když viděli toho člověka, tak okamžitě ho prostě proskenovali. Jo? Protože pro ně byl neznámá nová energie a měli mnohem víc citlivější cit vyvinutý. Bohužel u těchto dam se často nachází karma, kdy byly zneužity těmi vedoucími chrámu. Obecně problémy tady začaly v době starého Egypta, protože původně tyto chrámy žen byly jenom ženy. Prostě vedoucí byla nejlepší vědma. Jo? Tam do toho chlap neměl vůbec co zasahovat. Ve chvíli, kdy zjistili Egypťani, že ty byly taky jako hodně na peníze, víte, ty měli i daňový úředníky a dokonce kontroloři daní a tak dále, tak ve chvíli, kdy zjistili jako ty většinou nějaký, buď kněží jiných bohů, nebo někdo takovej, že to vynáší nějaký peníze, tak se začali přihlašovat, jakože budou dělat pomocníky v chrámu a tyhle ty sekretářské práce. A najednou z tohoto se stali vedoucími chrámů. A častokrát ty vědmy v tom novějším období starověku, zhruba těch posledních 1000 let před naším letopočtem, už byly častokrát sexuálně a nebo jinak zneužívaný vlastně tou mužskou částí těch chrámových vedoucích. A potom, a některý z nich, který byli nepohodlný, že toho viděli až moc, tak byli zabity. Ty ženy mívají karmu ze zabití dýkou. A toto období těch žen bylo ukončeno příchodem vlastně křesťanství, křižáků nebo islámu. V případě mých předkyn jsem viděla vizi, to byla taky jedna z klidem, co jsem rušila 10 generací v mý rodině, no to bylo docela dlouho. A kdy Turci přišli na území Anatolie, která byla původně řecká, tam byly vlastně chrámové kněžky a pozabíjeli je. Protože oni byli muslimové, prostě cvenk, pozabíjeli všechny a ta jedna kněžka v hodině své smrti prostě ho zaklela, toho mýho předka, proklala ho po x generaci v genetické linii. A kletba vyřčená ve stavu smrti je velice silná. Velice je to jedna z nejsilnějších, možná nejsilnější kletba vůbec, protože tyto ženy jsou výborně zaklínačky. Zaklínají klidně i očima jenom. A kletba vyřčená ve stavu smrti od kohokoliv je platná. Poslední slovo člověka, pakliže kletba je platné na toho, na koho je to uplatněné, protože je tam ta nejsilnější emoce, nejsilnější vibrace a nejsilnější trauma, které se pak přenáší po x generaci dál, dokud to není zastaveno. A některé z těchto žen potom se zkazily trošku za dob starého Říma, kdy začaly tu moc svoji zneužívat jako věštkyně v římské kultuře, kde zase to bylo placené, zase za nějaké peníze. A některé z nich vrhaly i ty kletby velice černé a temné. Čímž při příchodu křesťanství v podstatě někteří po právu byli jako souzeni a někteří se stali travičkami, no to byly ty, co byly po právu souzeni, a někteří prostě naprosto, prostě, jo, za to, že byla hezká. No tak ten inkvizitor měl problém se ženskýma, tak si to potřeboval nějakým způsobem vynahradit, že jo. V současné době tyto dámy pořád mají nacítění, pořád prostě můžete jako dávat pozor, co vám taková dáma povídá. A většinou mívají pravdu. Nicméně je tam problém se vztahy. Problém se vztahy, hlavně se vztahy s opačným pohlavím, s muži.
Častokrát, pokud chtějí to rozvíjet, ty kněžský koveny, protože oni potřebují být, častokrát jakoby ty ženy potřebují být v kruhu žen, protože oni žili v chrámových kruzích, čili že tam je ještě potřeba. A už na samotném začátku byly sníženy vztahy s muži. To se nevylepšilo v těch dalších stoletích. Takže tyhle ženy mají vztahovou karmu. Mají problémy s chlapama. Prostě regulérně. V tomto životě, v tomto věku. Tak, další, který jsou na pořadu dne, jsou věštkyně zde. Tohoto území, severní a střední Evropa. To jsou věštkyně Keltů a práce s hadí kundalíny. Jsou to většinou, to byli potomci starých hyperboreánů, teda ne starých, to je mladé hyperboreji, která byla zničena někdy mezi 10 000 a 7 000 let před naším letopočtem, ne 5 000 let před naším letopočtem, zase nějakou válkou mezi mimozemšťanama. Oni migrovali z Úralu, oni byli, nacházeli se za Uralskem až k severnímu Turecku a migrovali z této oblasti do Evropy. Jsou to lidé vysocí, zase tmaví, ale úplně černý, rovný vlasy, většinou řídký a velice takový jakoby ostrý oče. A oči můžou být i světlý. Tak, zde můžou být oči těch lidí i světlé. A dámy si říkali kdysi kněžky času, žili paralelně s druidy, přičemž tyto kněžky zde na tomto území, tady už mluvím o území českého státu a slovenského státu a polského státu a Německa hodně, tak tyto dámy byly právě podle mě ty pravý hadí čarodějky, protože oni hodně pracovali s energií kundalíny, s hadí energií a v rámci tohoto národa a těchto národů byly ženy z 98% těmi, co byly osvícený. Chlapi prostě nemohli. Chlapi u nich prostě byli tak degenerovaní, že dokázali jíst i lidský maso, takže tam prostě absolutně. Tyto dámy vytvářely za dob Keltů kruhové vesnice, kdy uprostřed kruhové vesnice byl porodní sál. Tyto porodní sály byly nalezeny archeology. Byly to takové, jakoby, šlo se tam dlouhým takovým průchodem a pak tam byla taková jakoby kopulovitá stavba, která byla z větší části zapuštěná pod zem. To byl věštecký a porodní sál. Tyto dámy měly na starosti všechny choroby související s pohlaví, pohlavními orgány, všechno, co jak u mužů, tak u žen. Dále všechno, co souviselo s porody, léčba neplodnosti, vybírání správného partnera. Uměli vařit lektvar jako antikoncepci. Jak antikoncepční lektvar, tak uměli i lektvar, který do 2 měsíců způsobil potrat. A většinou ze začátku to bylo u žen, který byly znásilněny. Později bohužel zase se zkazily jako forma peněz, že? Do toho, že tady ty lektvary prodávali. Takže byly výbornými bylinkářkami. Na rozdíl od těch jakoby čarodějek z jihu, ty byly takový jakoby jinak trošku dělaný, zatímco ty severánky, tam je hodně to bylinkářství a práce s dračími a hadími energiemi. Tyto dámy, tím, že já to nemám ve svém DNA, tak jako to vidím spíš na klientkách, mají silný emotivní potlačování sebe sama, ale úplně totální. Já na ně koukám, kolikrát třeba jsou to tady známí z Turnova, koukám na ní, ona je čarodějnice jak prase, má tam schopnosti, x-tá, 20. generace toho, má 2 hvězdné děti, jako, a dostaneme se do konfliktu o tom, jestli vůbec jako se dostane k tomu, aby tu svoji sílu používala, protože tyto ženy samozřejmě zde ve západní společnosti se musí postarat o ty děti, pak musí vydělávat, pak musí zaplatit ty daně, pak musí řešit hromadu úředničin. A samozřejmě, když toto ten člověk musí dělat, ať už je to chlap nebo žena, tak se nedostane k tomu, aby otevřel ty veliké schopnosti, co tam jsou. To třetí oko, které říkalo, narodí se ti tahle a tahle duše. Chceš, aby se ti ta duše narodila? Nechceš, tak duše bude odvedená a teď ti přivedu jinou duši. Jo, uměli vyměňovat duše. To není mužská práce, to je ženská práce. Jako jo. A tyto ženy byly obávány, dokonce druidy. Oni byli napadeni a vymazány z historie už za dob starého druidismu. Bohužel se stalo, že mezi druidy, to bude ta poslední část těch ženských druidů, o kterých budu mluvit, o kterých teda vím nejmíň, ale pravděpodobně jsou velice důležité. A bohužel mezi druidskou kulturou,
zhruba v dobách začátku starého Říma přišly jisté duše, které byly černé. Oni už přišli s tím záměrem tu kulturu zničit. Protože jo, tak to jsou přesně ty dámy, které, když chtějí, tak mají i upírskou schopnost a pracují s těmi starými bohy, s těmi rohatými a tak dále, protože oni jsou napojeni na ty zvířata, byly to ty dámy, které běhaly s vlky. Jo, prostě to jsou tak, jak si představíte tu čarodějnici, tu pravou z těch pohádek, tak to jsou oni. A abych se dostala teda k těm druidům. Mezi druidy se dostaly prostě temné energie, velice temné převtělené bytosti, které měly za cíl tu kulturu zničit. Protože druidská kultura je starší podle mě než 25 tisíc let, nejméně 25 tisíc let trvající, velice silná, která tady založila menhirní systém, která tady udržela biologii biotop Evropy. A to je vlastně pravá historie a pravá duchovnost tohoto území. Uvědomme si, že geneticky dáno křesťanství vzniklo, u národu židů v období na území bývalého Sumeru, tudíž týká se z větší části semitských národů. Přičemž já mám ráda Ježíše, protože on sem přišel přinést nový věk, ale bohužel to zmanipulované náboženství, ta manipulace je spojená s židovsko-křesťansko-semitskou kulturou. To není pravý duchovno tohoto území. To může fungovat pouze na území, řekněme, jižní Itálie, Řecko, část anatolského Turecka, dále dnešní arabské země, Tunis. Jo, prostě tato oblast. Ale ty předkové, který máte vy ve své krvi, tak to jsou prostě pohani. To jsou ty druidi. A ty druidi a ty čarodějky, ty hadí kněžky, že jo. Ty jsou takový tmavší. A zřejmě toto vadilo jistým temným energiím, zde se pohybující na této zeměkouli. A začaly se rodit mezi druidy, přičemž tam vznikla extrémní frakce druidů, která napadla ty kněžky času a prostě je vyvraždila. Samozřejmě tam došlo k velkému proklínání a velkým nějakým věcem, takže těm se taky nedařilo druidům, pak přišli Římani a vymazali druidy pro změnu. Jo. Nicméně tam prostě už to zlo tam bylo, už to jako prostě tam temnota byla. Z toho důvodu přeživší kněžky, ty, které utekly tomu vyvražďování a žili ještě za dob raného středověku, se častokrát už jakoby neprojevovali úplně pozitivně. Jo, oni nikdy nebyli stoprocentně pozitivní, oni byli vždycky v rovnováze mezi tím pozitivním i tím negativním. Jo? Oni dokázali v podstatě vařit i otravné lektvary, jo? Prostě to byly i travičky. Ale vlastně sklouzli k takovému od té rovnováhy a starání se o ženská témata vlastně sklouzli k určité zneužívání moci. Jo, určité magie, která vlastně měla zneužívat tu jejich čarodějnickou sílu pro osobní prospěch. Což se stalo někdy před, nebo v dobách raného středověku, nebo před středověkem, někdy v té době, čímž potom, když přišlo křesťanství, tak vlastně zasahovalo v některých, jakoby, z určitého úhlu pohledu tady zasahovalo správně, protože vlastně ty starý kněžky už byly negativní, ty starý čarodějové, a tím pádem bylo potřeba přinést nové duchovno, které vlastně nahradí to negativní staré, které už jakoby se propadlo do toho negativismu. No, takhle vypadaly spíš upírky a kanibalové, to je zase úplně jiná větev, to jsou ty předkové iluminátů dnešních. A teďka ty poslední kněžky a kněžky, které jsou spojený s druidy a s Avalonem, kněžky menhirů. Musím se přiznat, že o nich vím poměrně dost málo. V celku mě zase až tak tolik asi ani nefascinovaly, abych řekla, protože já mám ráda ty hutný ženský, co jakoby jsou smrt a život, život a smrt. Zatímco druidi obecně, oni byli ženy i muži, oni nebyli jako polární úplně, řešili obecná témata, obecnou kosmologii a vlastně obecnou kulturu. A myslím si, že v rámci toho, jak fungovala ta kultura ve staré Evropě, tady vždycky
byla nějaká vesnice nebo nějaké město, které bylo jenom zasvěceno léčení. Jo, třeba jedno blízko je tady v Markvarticích u Jičína. Proto říkám, české území, no to je ráj pro každého objevitele druidů, jo. Prostě tady zakopnete o kámen a on je to menhir, jo. Takže jedno z těch míst je v Markvarticích, doložené archeologicky. Tam je takovej vál starých kněžek, keltských. A když jsem tam přišla, tak jako jsem viděla ty stromy, a teď se propadla v čase do té staré minulosti. A teď jsem tam přišla po práci, naštvaná, prostě jako jsem dělala ještě v kryturu, prostě takový ty energie, prostě takový ty chlapský, napůl, prostě ty manažerský. A teď jsme přišli na to místo. Já jsem se propadla v čase. A já jsem vylezla z toho valu takhle, takovej úsměv, nadopovaná, jako kdyby mě někdo prostě nalil nějakou drogou, šťastná jak blecha, protože já jsem byla úplně někde jinde. A viděla jsem ten rituál, viděla jsem i, že vedle toho valu, tam byl ženský chrám, byl mužský chrám, který měl obrovský menhir, jako takový krystal, který byl falickým symbolem. A okolo toho, jakoby, oni neměli plně jakoby ten menhirní kruh, ale měli tam nějaký chrámový stavby, který, nebo to bylo ze dřeva, tak, který dřevěný vlastně znázorňovali ten mužský kruh. A bylo to takhle vedle sebe a vedle toho byl hřbitov, jo, který jako znázorňoval zase tu smrt. Takže většina těch starých kultur opravdu fungovaly spolu a ty ženský těch druidů zastupovaly jakoby ženskou linii té obecní kosmologie. Obecně avalonský kněžky, což je takový asi takový jakoby nejbližší téma pro nás, znázorňovaly obecnou jakoby léčbu, taky léčili všechny neduhy, které mohly být. Dále napojení na menhiry a procházení mezi dimenzemi. Oni uměli, jakoby, jak jsem říkala, že žena ovládá čas a prostor, tak si myslím, že tyhle ty avalonský jakoby druidky a tyhle ty jakoby část kněžek, který patří k druidismu, se byla více propojená s procházením mezi prostory. Jakoby prostory mezi dimenzema. Což určité napojení menhirů umožňuje. Jo, byly to vlastně telepatky, které se napojovaly na krystaly a telepaticky komunikovaly s krystalama, s těma kamenama a skrz to se dokázaly napojit na dimenzi duchů, elementálních bytostí, se kterými spolupracovali, když chtěli léčit člověka. Obecně, když vidím bývalou druidku, tak to jsou super bylinkářky. Prostě to jsou dámy, které prostě bez toho, aby doma měli květináč, zahrádku, 50 bylinek v kuchyni, oni o tom ani nemluví, jim to přijde normální. Přijdete do kuchyně, tam jsou tady nějaký na balkoně seřazený nějaký bylinky, to je jako ten takový normál, ona to neřeší. Bývají výbornými kuchařkami. Obecně všechny čarodějky jsou dobrý kuchařky. Některý chrámový teda z Řecka tolik ne, jo, bohužel ty, co se zkazili, se změnili v sukuby. Pánové, pozor, dokážou vás vysát o energii. Ale tyhle ty, co se týká těch keltsků, kelty, severní Evropa, ty vejry, tady ty vědmy v tyhle ty oblasti, tak tím, že oni jsou hodně propojení na byliny, tak jsou výbornými kuchařkami, protože oni to dokážou všechno smixovat v tom kotlíku, tak jak je to potřeba. Takže pravá evropská čarodějka má prostě kotlík. Prostě tam má kotlík, hází tam ty byliny a uvaří vám vedle toho, že si uvaří polívku, tak z té polívky vám potom uvaří léčivý lektvár, jo? Protože ví, kolik, co tam toho do toho má přidat a kolik toho tam má přidat. A myslím si, že je to tím, že tyto dámy skrze menhirní systémy, skrze ty kameny se dokázaly napojovat na energii přírody a podobně tak jako indiánští šamani v Jižní Americe popisují, že s nima ty rostliny mluví, tak tyto dámy mluví s rostlinama. Oni mluví s dušemi rostlin, mluví s dušemi vody, mluví s duchem kamenů. Jo, oni mluví s těmi elementálními bytostmi, vidí skřítky a víly a tohleto. A tím pádem ta rostlina jim řekne, já jsem dobrý na tohle, já jsem dobrý na tohle, já jsem dobrý na tamto. Jo, proto dívejte se na pohádky. V těch pohádkách jsou ty staré legendy o těch starých pravd. Já jsem nikdy nemyslela, že existuje trpaslík. Jú, setkala jsem se s nima, to samý draci, různý ty pavoučice, víly mě kontaktovali sami, víly stromů, co jsem tady měla, trola, gnóma, prostě spočítejte si to. Častokrát ty bytosti opravdu vypadají tak, jak byly nakreslený ve starých pohádkových knížkách. Myslím si, že naši předkové
právě jak měli prostě tam na každou oblast, v každém okresu byla jedna vesnice tady těch šamanů, šamaneka a druidů a léčitelů, tak v té vesnici to všichni viděli. Tak samozřejmě oni říkali legendy a tak dále a ty naši předkové ty legendy zaznamenávali nejdříve ústně, tou ústní tradicí a později některé z nich z těch ústních tradic udělali pohádky a ty pohádky potom byly v historické době zaznamenané do už našich pohádkových knih. Dneska je to samozřejmě bagatelizováno, tak jako bagatelizováno úplně všechno, co má nějaký smysl, ale pořád je to puštěno dětem. Proč je to puštěno dětem? Protože tam jsou ty základní životní pravdy, které tam mají být, jo. A třeba teď, dneska jsem měla návštěvu jedné kamarádky a zrovna jsme tohle z toho řešili, ty pohádky, a já říkám, hele, mně současná situace připomněla úplně takovou tu pohádku, myslím, z Čerty nejsou žerty, kde se na konci říká, že peklo, ať už je nebo není, je dobré mít, protože když není dobré, aby si někteří lidi mysleli, že si můžou dělat, co chtějí. Jo? Tak takhle nějak, já si nepamatuju přesně tu repliku, ale vím, že to je na konci té pohádky. A mě to úplně připomíná současnou situaci, kdy si bohužel některé naprosto nevědomé bytosti, které už nelze ani považovat za lidi, podle mě, vymysleli, že teda nás tady budou nějakým způsobem trápit a že tím něco dosáhnou a myslí si, že na ně není bič. Ten bič je. Ten bič přijde v letošním roce, přijde velké zazvonění z vesmíru, přijdou takové věci, že si každý bude jistý v příštích letech do roku 25 budou chodit a budou chodit takové věci, že si všichni budou jistí, že tam to TTT z toho vesmíru je. A vemte si, je to v pohádce. Většina základních pravd a vlastně i toho, jak funguje čarodějnictví, jsem neviděla v knížkách, které jsou popsány bílá magie a jsou tam 20 rituálů popsaných. A ani v takových těch knížkách, které jsou strašně obšírně ezoterický, ale našla jsem je ve starých pohádkách. Jo, ty staré pohádky, ty legendy, z toho, co já jakoby mám odzkoušeno v té magické a duchovní práci, tak ty staré legendy říkají tu pravdu. Prakticky tak, jak to bylo. Už z toho důvodu, že naši předkové, když chtěli něco zaznamenat, tak oni si nepotřebovali něco vymýšlet. Proč? Jako vy byste si vymysleli, že vám spadnul anděl na hlavu a že se s někým popral, to je napsané v Bibli. Přišel, myslím, k jednomu nějakému židovi archanděl Rafael a poprali se spolu. Oni to neměli zapotřebí, podle mě, něco takového popisovat. Oni neměli zapotřebí si vymýšlet něco, co je navíc. Oni většinou popisovali reální životní události nebo zkušenosti, které měli. Pak, když už si ty lidi to převyprávěli nějakých na po 20. po 10 generacích, tak samozřejmě si k tomu domýšleli něco, protože to funguje jako vesnická šeptanda, že jo? Na jedné straně vesnice se něco stále, na druhé straně vesnice už je to otočený jinak. Nicméně základ toho, co je sdělováno v těch pohádkách, je prostě ta pravda. Podívejte se na Byl jednou jeden král. To je podle mě prostě, tam je tolik moudrosti, že to nejde. Já bych to mohla tak jako, bylo by dobrý, kdyby si to občas jako vyposlechli nebo se na to podívali i naši přední představitelé státu, jo, protože docela by to potřebovali, podle mě. Protože přesně tyhle, ta babička kořenářka, ona je prostě super. Ona je super, ona je přesně ta čarodějka staršího věku. Ona je přesně ta sudička, uspávačka dětí. Přesně tak, jak to funguje. Přijde prostě stará babka, ona taková vypadá nic moc, prodává koření a říká, Jeničku, ale já tě znám, já jsem tě chovala. No a přijdete k ní domů, tam prostě obyčejná chaloupka, obyčejný sporák a ona prostě vezme ten... No, to je ono, já ji miluju, ona je úžasná. Prostě vezme tu pánev a prostě takhle tam udělá to zrcadlo a vidí skrz čas. Žádný tisíce okultních symbolů. Vůbec nevidíte na mě nějaké okultní symboly? Jo, občas je mám, když potřebuji dělat velký oltáře, ale jinak jako není potřeba, jo. A přijde a udělá polívku z ničeho, jo. Prostě to je ta pravá čarodějka a jde a zná každou bylinku, která je tady. Takže dámy, nebojte se klimakteria. Toto je váš příklad, toto je ten idol dnešní společnosti, tam, kam byste se měli dostat. Jo, jako ta stará, moudrá žena.
která přijde a prostě z ničeho nic to udělá. Náhodou jsme s holkama zjistili, že nejlepší pomůcka čarodějnice je ten lopata. Lopata, protože občas potřebujete v té zemi udělat důlek, abyste tam nandali ten krystal. Lopata, koště, hrábě a jiné takové věci. A ne super, super moderní zvukové super věci. To už je jiná linie, ale jako prostě největší pomůcka, čarodějnice, lopata, koště a takové obyčejné věci. A to, co se říká na konci pohádky, podívejte se, co se říká na konci pohádky. A jestli pak ty víš, co je lepší než sůl? No to přece ví každý, to je láska. No a láska je solí života. Tak a to je prosím ta veškerá pravda, která tady je, že jo? No, já už tady mluvím 2 hodiny, tak teď můžeme přejít k dotazům zase. Prosím tě, já mám dotaz, kdybys byla tak hodná a mě teda zodpověděla. Já už dneska mi to přišlo a je to velmi jako důležitý zmínit. Tady vidíme teda závěrečnou scénu té pohádky, jak teda šťastně se sešli muž a žena v lásce. No, každopádně já jsem tady během toho měla trošku jako pláč a slzy a tak podobně a identifikovala jsem se samozřejmě jako tu čarodějnici, teda bylinkářku. A něco pěstovat a to a podobně, takže to je opravdu, a ty seš taky taková, ty taky furt pěstuješ nějaký rajčata na balkoně a prostě kdekoliv můžeš, tak prostě by si pěstovala nějaký plodiny, že jo. Takže to je super, já jsem teda teď dost na ty byliny a na ty kytky, takže je to paráda. Já bych se tě chtěla zeptat, prosím tě, tohle už dáme pryč. Víme tedy, že přišli sem Anunnakijové, už jsme o nich vysílali, rozšířili se jejich vliv do Egypta a dokonce jeden tedy z nich byl vyhoštěn do Jižní Ameriky, kde se z něj stal ten kvecko. Strašný název, rozděl. Takže tam. A vlastně ovládali teda Egypt, Sumer a tak dále. Jak se stalo, že oni vyklonovali lidstvo, to je asi taky jasný, to víme. Navíc tedy docházelo k páření mezi Anunnaki a těmi lidmi, což byly tedy ty padlí anděle takzvaně. A některý tedy, co tady jsou, tak jsou to jejich potomci. Leckdo to z nás má v sobě, jo, více či méně samozřejmě. A to ale nejsou žádný moc pěkný geny, to jako oni nebyli moc hodný, byli velmi svárliví a prostě klasický olympský bohové, to je vlastně zobrazení těch Anunnakiů. A v Egyptě to samé se tam prostě vraždili mezi sebou, bratr, sestra. U nich tedy bylo běžné, že se brali s nevlastní sestrou, aby udrželi co nejvíce plnohodnotnou tu krev, tak prostě se brali jako s nevlastní sestrou, která byla od jiný matky, ale od stejného otce, to bylo běžné úplně. A dokonce v Egyptě je to známý, že jo? To je jasný. Ale byli tady jako pánové té planety. Jo? Jak se stalo, že prostě v určitou chvíli bylo zahlazený to, že tady vládnou Anunnaki. Jak je to možný? Oni tady byli prostě jako opravdu tisíce let a najednou se něco stalo a my všeobecně nevíme. Teď tehdy ty lidi věděli, ano, tady pánové, naši bohové jsou Anunnaki, tady tyhle ty prostě ovládali je technicky po všech stránkách. A najednou, jako když se luskne prstem, tak přestalo být všeobecně platný, že pány jsou Anunnakiové. Tak kam se ztratili? To je na další hodinu, protože to je docela složitá historická otázka. Ne, že bych o tom nevěděla, ale ono se neví, že těch Anunnaků je více skupin a že mezi sebou bojovali. Tak teď, když se dostanu k těm, o čem mluvíš, ty to jsou Nibiřané, tak Nibiřané, nebudu zabíhat k tomu, jak vznikly, to je dlouhá story, ale byli, řekněme tomu, přišli sem do této sluneční soustavy, protože, ježiš, to je tak složitý, normálně to je fakt na celou knihu. Hledali zlato. Ne, to nebylo úplně ono. Ukořistili. To nebylo úplně ono, zlato byla nějaká oficiální politika. A ve skutečnosti to bylo trošičku jinak. Do této sluneční soustavy se v určité chvíli
ve chvíli, kdy na Marsu byla civilizace dlouhých lebek, oni tam měli umístěný teda svoje vězni. Dlouhý lebky jsou původně ze Sýria, jsou to velice vyvinutá civilizace s pyramidálními technologiemi a se zlatou energií. Bohužel zkazili se tam některý jedinci, jako Bál a spol, a ty byly odsunuty do vězení na Marsu s nějakou hlídkou. Zároveň tady na páté planetě sluneční soustavy došlo k určitému porušení duchovních zákonů, který vedlo k příchodu Anunnakům do této sféry. Tam žili aboriginové, původně ze Zeta Reticuli, který byli vytlačeni šedivákama. Ve skutečnosti ty úplně první šediváci jsou bílí chobotnice, který vylezli na povrch z oceánu a byli výtvorem temné kasty temných mágů aboriginů ze Zeta Reticuli. Zbylí, kteří prostě to přežili, protože tam došlo k velkému taky vyvraždění, se usídlili zde na Tiamat a začali nejdříve vytvářet pětidimenzionální pozitivní civilizaci, která ovšem zkoumala, protože oni mají jako duchovní lekci pro svůj karmický cyklus, že chtějí udělat homunculus, chtějí udělat jakoby dalšího člověka ku obrazu svému, ale jsou dobrými biologi, s tou technikou jim to nejde. A v rámci biologického výzkumu přijali k sobě jednu z duší z Nibiru a tuto duši usídlili do těla člověka jakožto Evu. Bohužel se Melchizedek tenkrát spustil s Evou a vzniklo dítě, které byl démon. On byl démon, protože byl silným porušením všech duchovních pravidel. To je jako kdybych si já udělala dítě s robotem, jo, prostě. A tenkrát vznikla veliká kletba. To je to, co jsem odklínala, to je moje genetická linie, mimochodem. A Lilith, jeho žena, to tady jsou biblický názvy, co? Lilith, právoplatná žena toho jakoby boha, byla proti tomu a vlastně sebrala dítě i matku a umístila je na zem, což bylo někdy v období druhohor, kde tady byly silní dračí energie a ona cítila, že ona, jestliže se má vylečit tato karma, tak oni musí žít tady. A dokonce je zaznamenáno, že ve velice starých dobách aboriginové byli jedni z prvních, kteří tady navštěvovali planetu. Tenkrát ještě měli velké technologie. A bohužel to byly ty pětidimenzionální, ty, co byly hodný. Ve 3D měli zkažený duše. Takový, co byly takový jako černý mágové, ale jako moc se úplně moc nepovedli. A stejné přitahuje stejné. Začali s Marťanama na sebe útočit. Jedni zločinci, druhý zločinci. Takže tam vznikla válka mezi Tiamat, jinak nazvanou Maldek, s Marťanama. A v určité chvíli na Mars přichází líheň archontů. Přicházejí sem archonti. Archonti jsou nepovedený, bůh ví, odkud pocházejí a jsou to v podstatě duchovní roboti, jsou kovoidní, jsou kovoví. Ale k tomu, aby se přesunuli vesmírem, si vytvořili člověka. Člověka bez duše, jeho duše je v podstatě líheň archontů. No a přistáli na Mars a Marťani, protože měli silný duchovní energie, takhle jako energeticky, oni to dokonce nedělali ručně, energeticky je vzali z té lodě, dali je do jiné lodě a poslali je těm nepřátelům na Tiamat. A působením archontů tam vznikla velice nebezpečná rasa, velice nebezpečná, velice negativní. V podstatě vypadá to jako dnešní Čína. Nebo jako to, co by z nás vzniklo, kdyby tady nebylo duchovní obrození. Jo? Všichni napojení na nějaký čip v mozku, napojení na jednotlivý internet, fungující jako taky poloroboti biologický. A tato rasa začala vytvářet velkou zbraň na odstřel planet, dálkový odstřel planet, meziplanetární zbraň. V tu chvíli Nibiřané, kteří jsou válečníci, to jsou takový ty maskulinní prostě archetyp toho muže bojovníka, prostě toho Orioniana, toho Herkula, jo, tak tyhle ty, oni jsou maskulinní, tady trošku jako tam jako chybí podle mě, ale dejme tomu, některý z nich byl taky chytrý, tak těm došlo, že Aile, tady je problém. A Nibiřané měli jaderný zbraně, protože na Nibiru žijou dva národy, jedni jsou rudí rohatci, to jsou rudí zrzaví lidi veliký s rohama, některý z nich a druhý jsou blondětý, modrovoký a to je ta vládnoucí kasta. A ty jsou technicky velice zdatní. Oni Nibiřani jsou technicky velice zdatní, sociálně trošku horší, ale jejich DNA, pozor, bylo skutečně udělaný tak, že za prvý jsou dlouhověcí, velice dlouhověcí, miliony let, a za druhý skutečně si můžou brát svoje sourozence. Jim to nevadí. Jejich DNA bylo speciálně takhle vytvořeno z nějakých důvodů. A původně
velice dbali i na to, aby byly dvou paprsky, aby byla tam energie dvou paprsků. Proto je Enlil a Ninlil. Jo, proto muž a žena přebírají stejný jakoby příjmení, přičemž En je mužská jakoby ta a Nin je jako paní, pán a paní. Jo, takže oni jakoby si dbali na ty dvou paprsky. Bohužel tady na zemi se to trošku zkazilo potom. No a přicházejí podle mě do sluneční soustavy proto, aby odbouchli Tiamat. Ve ztracené knize Enkiho je psaný, že prostě Nibiru zničí Tiamat. Podle mě ne tím, že jakoby do ní narazil, jako já si myslím, že to bylo použití jaderných zbraní a nějakých dalších zbraňových technologií. A byli natolik silní, natolik, oni jsou bojovníci, oni byli vytvořeni jako bojovníci, jako protiváha proti reptiliánské říši. Čili, že to je prostě berserk. Můžeš s ním bojovat, jak chceš, můžeš se snažit, jak chceš. On nemá strach, on nemá pocit bolesti. Dokud funguje adrenalin, tak prostě tě zabije, protože jemu dělá dobře tě zabít. On tam cítí spravedlnost. Nazdar. Byli takhle udělaní, říkám, jako protiváha proti reptiliánům, když reptiliánská říše se začala moc tady jakoby vyvíjet. Takže nacítili, že je to tady špatně, přišli, rozemleli celou planetu. Ty pozitivní aboriginové to nacítili, takže se podle mě přestěhovali sem na zem v oblasti Řecka a v dnešního arabského poloostrova a severní Sahary. A oni potom vlastně přicházejí na planetu. Oficiální politika je, že jakože hledají zlato, protože Nibiru je změněná v takovou stepní polopouštní planetu, tím, že tam mají hodně techniky a technologií a zřejmě tam použili jaderné zbraně kdysi, tak to jako není úplně ekologie super. Ale neoficiální politika je zhruba tato. Jejich cílem je vytvořit člověka ku obrazu svému, protože jejich genetická struktura se začala v určitý chvíli rozpadat. Zřejmě vlivem použití jaderných zbraní. Takže jako nevěřím, to, co píše Sitchin, je pravda do určité míry. Nevěřím, že ta skutečná politika, protože já jsem byla jako jeden z nich, že já jsem tam byla také jeden z těch našeptávač, běžte tam něco, udělejte s těma lidma. A jejich skutečná politika těch tří, co přišli, Enlil, Enki a Ninčursak, byl to, že oni měli zkoumat člověka a udělat svoji genetickou kopii, prostě obohatit ten lidský genom. Ve skutečnosti byli poslaní z budoucnosti. Ve chvíli, kdy moje rasa v budoucnosti tam zjistila, že tady je problém s planetou Zemí, a teď jsem zjistila, proč, protože Země je, jak jsme říkali, knihovna galaxie, prostě důležitý úzel, tak a v budoucnosti za mnoho stovek miliard let se galaxie má dostat do třetího galaktického cyklu, bylo zjištěno, že kvůli planetě Zemi a roku 2012, něco, co se v tom roce stalo, ale teď už se nestane, prostě to bylo v té původní paralelní realitě, se nemůže ta galaxie dostat dál. Tudíž jediný dostatečný blbouni, který byli dostatečně velký blbouni, aby byli tak hluboko posunutý do minulosti z důvodu trestu, a který tam tady byli nějak napojený na tu budoucí tamhle galaxii, byli z Nibiru. Takže se jim trošku pošeptalo do ouška, jako, tak už jste tam byli v té sluneční soustavě, tam ta Tiamat už je pryč, tak jako byste měli začít něco dělat, jako něco dělat s lidma, jo? Jako tam jako je potřeba tam něco dělat na té zemi, abyste tam něco zajistili. Takže oni přišli zkoumat člověka, dělali ho spojením svých genů s Homo erectus. V průběhu zkoumání člověka se setkali s černohlavci, s těma aboriginama z Tiamat a protože nejsou moc úplně duchovně vyvinutý, ty nibiřáni tak si mysleli, že oni jsou jakoby výsledek toho jejich genetického pokusu. Oni nevěděli, že to je další lidská rasa. Oni si mysleli, že jsou to jakoby ty jejich Lulu Elmelu. Takže se k ním chovali taky odpovídajícím způsobem. A teď každý měl jinou politiku. No, co si pamatuju, tak. Enki byl na ženský. On byl teda, jestli víš, jakoby ten film Thor, ten od Marvela, tak ten herec hlavní, tak Enki byl takovejhle typ, ale dvakrát krásnější. Prostě chlap, prostě všechny slintali. Ten byl fakt jako, stál za to, jako jo. No a taky byl neskutečný v této oblasti, že oplodnil všechno, co mohl. Takže jeho oficiální politika vylepšení lidského genu bylo prostě, udělej si tolik dětí, kolik chceš, z kolika chceš, jako. A Židi a Arabové jsou jeho přímí potomci. Takže polygamie na arabském poloostrově vznikla ne proto, že by ty muslimové byli špatní. Ona je velice stará. Ona vznikla tisíce let předtím, než se narodil nějaký Mohamed.
a z ryze praktických důvodů. Prostě Anunakové, když sem přišli, měli přebytek mužů, protože byl vojenský nebo polovojenský výsadek a ty chlapi potřebovali ženskou. A protože prostě těm zase černoškám nabízeli lepší stravu, lepší hygienické podmínky, lepší zdravotnické podmínky, tak v podstatě jim to bylo relativně jedno, oni na tom vyhráli, že prostě měli za manžela Anunaka. Čímž pádem on měl většinou 2 až 3 manželky, vlastně skoro každý z nich. Čímž vznikla tato jakoby poligamie a i ta legenda o tom, že bohové vcházeli k lidským ženám. Ale oni, vlastně na tom oni na tom Nibiru takhle žili běžně. Jo, že, no to, že to každý s každým. Víc manželek, ale dokonce to není pravda, oficiálně měl vůbec ne. Měl jednu manželku a měl konkubíny, ale to bylo úplně běžný. Jako, a oni s tím byli v pohodě. Jako. Počkej, já ty jsi žila na Nibiru, já si myslím, že to nebyli každý. Třeba Enlil byl totálně monogamní. Počkej, ale jako... tam vznikl ten problém právě mezi Enlilem a Enkim právě v tom, že oni vlastně byl, jeden byl tedy s konkubínou syn toho hlavního krále a druhý byl jako s první manželkou a teďka se tam rvali, kdo z nich, jeden byl prvorozený, ale ten druhý byl jako s oficiální manželkou, takže tam byly hrozný fajty tady v tomhle, to bylo a jako ve skutečnosti my v současné době opakujeme naprosto jasně mentalitu a morálku Nibiru, ale úplně ve všem všudy. Prostě s tím, že je nestabilní manželství, oni se vemou 10 roku jsou spolu, pak přejdou k někomu jinému. Jo, prostě úplně stejná mentalita, co já si pamatuju z Nibiru, to je úplně Zugrund. Hollywood 2, akorát, že bez adrenochromu, jo. Prostě jako proto oni, a oni žijou miliony let, tak samozřejmě jakože už 3-4 milenky se někde najdou a ty ženský byly úplně stejný. Jo, žušmarja, o morálních zásadách žen, to já nechci moc mluvit. Enlil byl trošičku jiný v tom, že on byl takovej, na rozdíl od Enkyho, on byl takový jako menší, taková kulatá hlava, takový částečně plešatej, strašně rodinný typek. Já jsem si vzpomněla na určitou hádku během potopy světa, kdy moje jakoby ninčursak, ona byla naopak, ona byla taková no, baba, která bojovala ve frontové linii. Jo, to nebyla žádná hodná osoba, jo. Vůbec ne. A ona byla strašně na něho naštvaná, protože ona měla ráda ty svoje lidi, protože jako řídila ten genetický výzkum s těma ženskýma. A on, zprosták, proto, aby zajistil, že ty rodiny, on to strašně rodinný typek, že ty rodiny jakoby těch Nibiřanů přežijou i v případě, že bude na zemi katastrofa trvající několik let, tak aby zajistil, že přežijou v těch vězných lodích okolo zemi, tak vlastně nabral všechny zásoby a uvolnil asi třetina lodí byla prázdná. Jo, prostě úplně prázdná, tam se mohli nabrat lidi. Jako zatímco ne, on musel mít prostě zásoby na 4 roky dopředu, protože kdyby mu, nedej bože, někdo sáhnul na jeho rodinu, tak asi umře, jako jo. Takže většina genetického výzkumu probíhalo tak. Enki se s Ninčursak prostě, jak bych to řekla, spřáhli proti Enlilovi, který se to snažil neustále korigovat, jakože ty lidi moc ne, jako, víte, jako může se stát tenhle problém, a pak se může stát tenhle problém, a pak se může stát tenhle problém. A co kdyby náhodou se stal tenhle problém? Do dneška nesnáším, když mi někdo říká, co kdyby náhodou tenhle problém byl. A tyhle ty dva, protože Ninčursak byla Amazonka, totálně Amazonka, ta prostě jako ta si prosazovala, a byl to i život, kde moje duše se rozhodla, že musí vzniknout člověk. Za všech okolností, i kdyby byly intriky, takže byla i intrikánka. Prostě všechno možné, co prostě tak, aby vznikl člověk na planetě Zemi. Takže většinou se spřáhla s Enkim proti Enlilovi, čímž pádem vyhráli. A ve skutečnosti potom vznikl určitý problém, protože Nibiru, ačkoliv se o tom nepíše, tak já jsem zjistila, že v Nibiru v určitý chvíli byla napadena reptiliánskou říší a vlastně byla vybydlena Anunakama a byla převzata. Tím pádem v té období někdy okolo ty velké potopy tady na zemi je sděleno tady tomuhle výsadku, vy už se nemůžete vrátit na Nibiru, protože my už tam nejsme. V tu chvíli vzniká určitý psychologický problém, hlavně mezi jejich dětma, o to, kdo tady bude vládnout. Ninčursak se s genetickým výzkumem stěhuje do severní Indie, kde teda já mám odporné vzpomínky. Zapapám, že to byla tak hustá baba, protože ona se tam setkala s kanibaly z Bornea. Tam prostě oni jim říkali opice, protože oni byli, no byli to aboriginové, ale jakoby takový ty, co do dneška žijou Borneo, Malajzie, Indonésie, tam opravdu do dneška jsou kanibaly. A ona nesnášela kanibaly. Nenáviděla je prostě. Ještě k tomu některý z nich, jakýsi král Hanuman,
se chopil nějakých starých zbraní, co tam nechali plejáďani pravděpodobně, a začal s nima válčit. Takže ona válčila ještě s těma lidma v té Indii. Dokonce já mám vzpomínku, že mě prostřelili tady jakoby pod levým ramenem. Až nakonec, a jo, a ještě do toho přichází jakoby příběh Quetzalcoatla. V tu chvíli Quetzalcoatl byl vyhnán do Jižní Ameriky. Nevím, z jakého důvodu, co udělal za zločin. A tam v té době žili lidi, ty dlouhé lebky, co se přestěhovali z Marsu za dob Atlantidy nebo po pádu Atlantidy. Tam, oni mají příběh spojený s Atlantidou. A žili tam jako poměrně v klidu. On tam šel, nejdřív je vzdělával, bla, bla, bla. Ale nesmělo se prozradit, že on není bůh, ale že je mimozemšťan. A oni na to přišli. A v té Jižní Americe zřejmě měli schovaný nějaký zbytek jakoby jaderných zbraní, nějaký sklad a těžili tam zlato. Oficiální politika, nevím proč, je to zase jiný příběh karma, kterou já nemám. A z nějakého důvodu ten Quetzalcoatl na ně použil jaderné zbraně, pak v tom zřejmě sám umřel, prostě a tím, jak on umřel, tak tyhle ty lidi s dlouhýma lebkama z toho většinou Peru, Nazca, tam prostě nějak Chile, tato jakoby vysokohorská oblast, se chopili zařízení, který měl on, lodě, zbraně a zautočili, já si pamatuju, že zautočili na tu Indii a roztřískali toho Hanumana. Což nakonec ta moje nenčursak, ona jim za to poděkovala, ona už jako nevěděla, jak co má dělat s těma kanibalama, protože lidi žrali lidi, pro ní to bylo naprosto odporný prostě. A mezi tím byla válka o Egypt stejným způsobem. O Egypt a o Sumer bojovali dlouhý lebky s těma dle Nibiřanama. Je to zhruba 5000 let před naším letopočtem, před 7000 lety. Ta válka byla jaderná, přičemž na Sodomu a Komoru to nebyl žádný boží hněv, to byly normálně, tam byly použity jaderné zbraně. V tu chvíli, kdy byly použity jaderné zbraně, protože tam tu oblast obývali tyhle ty Anunakové, oni tam žili jejich potomci, co byli promíchaný s lidma, prostě tak jako takovýhle nějaký věci, tak vlastně na ně dopadl jaderný spád. A někteří umřeli na to a někteří se schovali do kryogenních komor. Jsou tady takový jakoby zřejmě pozůstatek ze staré Atlantidy, takový sarkofágy, který jakoby mají zmrazený čas. A oni se tam ukotvili proto, aby se regenerovali. A tím pádem zmizeli z té scény a válku o Egypt a o Sumer vyhráli dlouhý lebky. A ve chvíli, kdy dlouhý lebky vlastně se chopili trůnu, oni věděli, že jsou tady v menšině, tak tím, že vlastně byli, oni tam byli i velice pozitivní duše, prostě jako jo, ale mezi nima byli i takový ty zločinci, tyhle ty bálovci a tyhle nějaký různý. Ještě do toho se promíchali se semitskými národy, s těma lidma, co zůstali po těch Nibiřanech. Lidi, co zůstali po Nibiřanech, bohužel mají špatný DNA. Nepovedlo se to úplně ten výzkum, nebo nepovedlo, no tak jako na jednu stranu jo, na druhou stranu ne, protože ty lidi jsou velice žádostiví. Byla tam opakována ta karma toho Melchizedeka z Tiamat. Ty lidi jsou žádostiví, oni furt mají málo. Oni mají ropu, peníze, tři manželky, já nevím co všechno, a furt mají málo, protože oni mají málo energie. Tam je špatně nasazený to DNA. Takže všechny semitské národy, včetně severní Indie, všichni mají špatný DNA, do tohoto DNA je částečně promíchaný s Homo erectus, což je jediný kus DNA, který je původně zvířecí, jinak všichni tady běloši, to jsou potomci Atlantianu, to je samý kvantový DNA, samý andělský, ale tohle to tím, že je tak jako špatně udělaný a ještě se to spojilo s těma dlouhýma lebkama z toho Marsu, kdy oni mají karmu těch zločinců, tak se to tak jako zacvaklo samo do sebe, podle mě. A vznikla vládnoucí skupina, jakoby samozřejmě v čase, jo, s časem postupně. Vzniklo to v Egyptě. Taková vládnoucí skupina lidí, kteří si myslí, že jsou potomci bohů a tudíž jsou lepší než všichni ostatní. Protože na rozdíl od Anunnaků, který žijou miliony a miliony let, dlouhý lebky mají normální lidský život. Oni se převtělují. Oni jsou prostě normálně smrtelní jako my. Tudíž oni si museli zajistit, tyhle ty, co už jakoby si mysleli, že jsou potomci bohu, potom co ty bohové skutečně umřeli, odešli, tak si chtěli zajistit, že vždycky budou vládnout. No a jak jsem vám říkala, primární síla ženy a všech chrámových kněžek je zajistit, kdo se tady bude rodit, do které skupiny sociální.
Čili, že oni museli zničit ženy, museli povraždit všechny kněžky, museli obrat ženy o jejich sílu, ale zároveň je nemohli vyvraždit, protože oni potřebovali ty ženy, aby rodili ty další děti. A museli to udělat proto, aby si nastavili svůj vlastní systém rádoby modré krve a toho, že jejich potomci se vždycky budou rodit do vládnoucích skupin. A podle mě tímhle tím vznikla vlastně ta celá iluminátní skupina. Celý tyhle to všechno, prostě to jsou všechno tyhle ty potomci, co dávno už nevědí, jak to vypadá, kdo byl jejich předek, že to byl mimozemšťan, že tam byla úplně jiná politika za jeho příchodem na zemi. Pak byly tady výsadky mimozemšťanů různých, včetně jako ta moje Sachmet, že jo, ta lvice, který přišli a snažili se ty lidi naučit, aby se chovali jinak. Říct jim, hele, může to dělat jinak, jako ono, nemusíte to dělat tím způsobem. My vám to tady ukážeme, ale vy ty zbraně trochu jako dáte pryč. Tohle už probíhá několik tisíc let. To byli Plejáďani v Indii, to my jsme byli Syriáni v Egyptě, to byli určitě někdo byl v Jižní Americe, jo, prostě. Všichni prostě na těch jakoby hodně civilizovaných centrech byli vždycky nějaký mimozemšťani, co přišli, prostě řekli, v Sumeru to byli ty andělé popsaný v Bibli. Andělé v Bibli nejsou anděli duchovními, to jsou normálně mimozemšťani, co spadli z talíře a řekli těm lidem, chovejte se takhle a takhle a takhle, jinak to s váma dopadne špatně. To probíhá už tisíce let, to není žádná novinka, to, že tadyhle ufouni nám lítají nad hlavou a vzdělávají nás duchovně. A ty lidi, jak měli tohleto DNA, Tiamat plus Nibiru plus Mars. A to říkám, to by sami krásné skupiny, že? Teď jsem popsala všechny z nich. Nibiru udělaný jako bojovníci, horká hlava, horká krev, já ti dám přes držku, to prostě jako, nic jiného jako tam moc nechodí do ty hlavy, nebo jako chodí, ale no, mají tam nějaké omezení. Tiamat, černý šamanismus, hustý černý šamanismus a Mars. Války, zločinci, tam je hodně manipulace, politická moc, otočení dobrýho na zlo a takové věci. No tak to se nám tyhle ty pomíchaly a ty nejhorší a nejzdegenerovanější z těch jedinců jsou už tisíc let ve vládnoucích skupinách. Ty, co se nejmíň povedli, nás řídějí. No. To je dobrý, ne? No, tady je ten fór, jako že vlastně ta šlechta, jo, ta si prostě furt hlídala, aby oni se jenom mezi sebou, jo. A v tom je právě to... To je ono, že budou ty potomky těch bohů. Jenom, aby prostě tu krev jako udrželi, ale právě tak. Tady těhle těch jako ty nejčistší a vlastně v tom Egyptě opravdu se brali mezi sebou ty faraonský vlastně, aby prostě udrželi tu čistotu, jo, ale čistotu té krve, aby to nebylo tolik promísený, jenomže to je potom podle mě tady na planetě Zemi to je jinak než na Nibiru, protože tam prostě oni měli fakt dlouhověkost, ale my jak rychle obíháme, tak prostě tady jako ta dilatace času je jiná, jo. To znamená, že prostě tady jako si museli dávat hodně pozor a stejně jim to už nepomáhá a co si budeme povídat, nebudu jmenovat, ale pár tedy hodně bohatých pánů, kteří žijou v USA a jakože řídí tady ten svět, když se na ně podíváte, tak to není prostě lidská DNA, jako nemyslím si, že jsou to reptici, ale nejsou divný a taky prostě za jakých podmínek oni se dožívají toho věku, jo, no to radši ani nebudu říkat. No, tady ve skutečnosti nicméně, to není technologie Nibiřanů, tohle z toho adrenochromový, to je technologie Bála. To no, je jako ví, důvod, koho, no. Proč Bál byl vyhoštěn ze Sýria a uvězněn na Marsu, vem si, oni dělali vězení pro jediného člověka, ten byl super zkažený. To je jeho technologie. On tohleto zneužívání dětí a používal na Syriu. Oni z toho byli totálně vyděšení. Umístili ho na Marsu, včetně jakoby tí okolní hlídky a on je zkazil. Jo. Pak tady se ho snažili chytit a tohle. A do dneška tyhle ty naši super... Ty, co si myslí, že jsou lepší než lidi, tak ty do dneška dělají ty rituály satanský a vzývají ho. Tisíce a tisíce let, jo. A to je... Já ti říkám, oni prostě se promíchali zrovna ty nejhorší, co se promíchat mohli. A z nich vznikla takový jakoby synkretismus, jo, prostě toho nejhoršího. Tak Nibiřani se brali mezi sebou, bratr se sestrou. Ty Bálovci, ty tam bylo to zneužívání dětí a intriky politický. A černý šamanismus byl u tiamačtických aboriginů černá magie. Jo. Tak jako prostě, a to, co dělají v současné době? Černou magii jsem u nich nachytala, zneužívání dětí je tam vidět
A samozřejmě naprosto amorální chování v sexuální oblasti, to je tam taky vidět. No tak prostě jako, toto je prostě promíchání na tohodle všeho. Přičemž no. Obyčejný člověk, Slovani, Keltové, Germáni, ty pocházejí úplně odinut. S nima to vůbec nesouvisí. A vlastně tím jako trpějí tady na tohleto. Proto říkám, že ty nejvíc zdegenerovaný, ty, co jsou jako, co se nejmíň povedli, a oni to věděli, oni tušili, že jsou v menšině, oni tušili, že nejsou jakoby tady úplně zdejší, tak ty vlastně se snaží po celou dobu udržet si moc, zajistit si, že si se vždycky narodí do vládnoucí skupiny, ještě právě vyčišťovali DNA tím, že se mezi sebou množili. A z toho důvodu oni prostě dělali tu politiku tak, aby obrali ženy o jejich sílu. Jo, to, co říkal Ježíš, byl úplně o něčem jiným. To, co říkal Mohamed ze začátku, bylo úplně o něčem jiným. A každý z těch náboženství se otočilo na tu stranu, kde jsou silně zneužívaný ženy, silně zotročovány, obíraný o svoji sílu. A jo? Patriarchát. A patriarchát. A silný patriarchát. A ten patriarchát je jejich výmysl. A je to jejich způsob, jak si tady po tisíce let vlastně zajistit, že budou vládnout. Proto prostě, aby se to úplně otočilo, aby se to zlepšilo, tak jako první se duchovně museli rozvinout ženy, což teďka probíhá, to obrození, že jo, to v 90% jsou to ženy. A potom po ženách začaly nabíhat ty muži, což je teď je jejich období, teď pánové je vaše doba, teď je doba mužů, teď začínají ty muži přebírat to žezlo. Právě z toho důvodu, aby se vyrovnali póly, aby se to prostě všechno srovnalo, jo? Aby to jakoby vyrovnalo jako zase věci, které se těžko vyrovnávají. Jo, to není karma jedné rasy. A do toho nebudu mluvit o apokalypsách bývalých civilizací, jo? Protože ty ostatní kmeny, co nesouvisí s tajtou smetánkou, toho jako výkvět lidstva, jo? Fakt výkvět lidstva, jo? Prostě. Elity, tomu říkám. Elity. Tak zbytek lidstva, co nesouvisí s elitama, co jsme jako normální lidi, jo? A nemají tam různý tyhle jako geny. Tak to jsou zase potomci starých civilizací, které skončili kataklizmatem. Tak tam je zase hafo kataklizmat. Austrálie, Australani se postavili CERN. Oni ho měli lepší než my, že jo, a to je jasný. No tak taky si udělali velký výbuch, že jo, jako taky, jako to byl velký pruser. A Atlantida, tam přišly teda ty dlouhé lebky, to je jedna část, ale druhá část je, že oni byli přetechnizovaní a že to byli mimo rovnováhu. A to jsou jistě. Předkové tady Evropanů. Hele, ale to my v tom jedem, jo. No my v tom jedeme, tam se řídíme. Tak v podstatě my v naší civilizaci přecházíme do Atlantidy. Pro nás je jakoby v současné době ta Atlantida super důležitá, protože my i v čase vlastně tam jdeme. Proč zanikla Lemurie, to fakt nevím, protože jo, ta úplně stará Lemurie zanikla na... Postavili si pyramidy na zemi, ale postavili je špatně. Oni je špatně otočili vůči pólům a tam vzniklo v oceánu taky obrovský vlny, takový jakoby obrovský energetický hadi, který zvedli jako zemětřesení, vlnu, tsunami a tyhle věci a ono to potopilo, tu Lemurii. A kontinent Mu, ta druhá Lemurie, ta prostě ta Antarktida, tak ta prostě tam se to zamrzlo vlivem otočení zemské osy před 12,5-13 tisíci lety. Čili, že ty lidi, kteří jsou jako... nejsou experiment z Homo erectus, ale ty lidi, co jsou jako lidi, tak ty mají zase jiný typ karem, ty mají to cyklický, ty to kataklizma. Takže teď si představ, že máš planetu, kde vládnoucí elita je ta nejvíc zdegenerovaná, co jako stojí nejvíc za prd. A pak máš 80% lidstva, kteří jsou sice andělé, ale oni očekávají boží soud a kataklizma. No samozřejmě, že v té chvíli ten vesmír dá co? Jednoho černého Petra, který tady vládne, stojí za prd, proto aby způsobil kataklizma, proto aby ty duše byly rádi, že už prošli tím kataklizmatem a můžou začít znovu. No. Takže to je situace země. A do toho přišli ty noví děti, proto aby to právě zvrátili, aby to zachránili a aby řekli, jde to udělat jinak. No. Základní průser je prostě, že lidi nepřijímají zodpovědnost za svůj život a čekají, co vypadne z vlády a tady z těchhletěch, jo. Prostě. Bohužel, ono to bohužel s těma lidma jinak trochu nejde, jo, protože kdyby to s nima jinak šlo, tak to tady není takhle. Jo, že většina lidí, co si budeme povídat, stačí se podívat na internetové diskuze, jako ty lidi v podstatě nejsou schopní samostatného života. Jo. Takže oni je manipulují, protože oni jsou snadno manipulovatelní, protože nemají vlastní rozum a nestojí ve vlastní síle, jako co s takovýma lidma máš vlastně jako relativně dělat. Druhá věc je taková, že od malička jsou naprogramováni
blbě a jako, takže ono je to jedno s druhým, jo. Takže jak ten člověk má vystoupit z tohohle kruhu, když je naprogramovaný, ale to nechme stranou, jo, to je každýho věc, nicméně já jsem ještě chtěla jednou sem dát tady tuto fotku. Tohle je skutečná socha nalezená v Sumeru, která zobrazuje tohle je ta tvoje inkarnace. Jo, ta moje. Já to šlu Ninhursag, ale ty to čteš jinak a určitě líp, protože Sumer používal hodně š, protože Sumer je vlastně Šumer. Ninhursag a ještě Ninhursag, to k bylo úplně jako hustý. Ninhursag. A tohle byla opravdu vědkyně, zdravotnice a jako pracovala s DNA a tak dále, jo, ale jako Inanna neboli Ištar, tu jsem ukazovala taky, to byla pěkná jako běhna, jo, ale na druhou stranu já jako ji uznávám, jo. A to je vlastně předobraz jako všech těch. A ona byla nejen teda, jakože Venuše, v podstatě předobraz Venuše, tady nějakého archetypu, ona byla nejen teda jako hustá v sexu, že prostě sklátila všechno i svýho brácha dvojče. Oni úplně běžně se prostě jako sexuálně žili jako zvířata, normálně vlk s vlčicí udělá štěňata a prostě jak ty štěňata dospějou, tak klidně mezi sebou se množí. Jo. Oni to vnímali jako v pohodě, oni to nevnímali jako něco špatného. Takže oni tam prostě kámen, co cihlu, jo, ale ona byla taky hustá jako bojovnice, jo, ta Inanna Ištar, takže ta prostě se vznesla ve svý ufologii a prostě běžně se řezala s kanibalama v přední linii. Jo, takže to jako úplně běžně tyhle ženský byly prostě hustý, jo. A je to samozřejmě tím, že oni sexuálně nemají, naprosto frivolní, jo. Oni jsou všichni frivolní tam, nezávisle na muž nebo ženy, protože oni nemají koncept dvou paprsků. Jo, tam ty duše jsou udělaný jinak, tím, že jsou z budoucnosti, tak oni jsou promíchaný s elektronickýma dušema. A tím pádem oni nemají klasický dvoupaprsek. Oni nehledají celoživotního partnera, protože tam nemají to v sobě zapsaný prostě. Tím pádem oni se rozmnožují na základě energie hadí síly a proto jim to DNA ani nedegraduje. Ono začalo degradovat vlivem vlastně snížené ekologie na Nibiru a použití jaderných zbraní. Což je poměrně unikát. Proto si myslím, že z budoucnosti byli poslaní sem oni, protože oni to DNA mají unikátní i vůči ostatním civilizacím ve vesmíru. A samozřejmě ten unikát je, ono prostě je to daný. Oni rozvíjí tím ty vztahy, rozvíjí to blbě. Rozvíjeli to blbě, snad jim pomůže země, protože i v současné době, co mám informace, tak je tam politická kampaň na to, vrhneme se na reptiliánskou říši, která obsahuje třetinu galaxie, množství planet, množství ras a oni jediný se tam vrhnou jen proto, aby spáchali sebevraždu. Takže jako prostě tam vládne takový ten, opravdu takový ten Orion, tak jak je ten princip bojovníka, jo. A jedno, jestli muž nebo žena, jako by moje, proto říkám, že ta paní by se raději neměla probudit znovu k životu, protože ona byla tak hustá, že si to nemůžete představit, jo. Ona mi vyčítala v pubertě, když se probudila tahle moje karma, že já nejsem schopná utrhnout mužovi hlavu holýma rukama, což pro ní byl naprostý nedostatek v mém současném životě. A až potom jsem teda zjistila, že ona skutečně se setkala, původně byla biologická inženýrka, no frivolní, no přesně tak, jak popisuješ, ale byla biologická inženýrka vlastně jakoby a měla strašně ráda ty svoje lidi, to opravdu bylo její dílo, dělala umělý oplodnění, ale nesnášela prostě ty kanibaly, ona nesnášela to, co tam viděla, chudobu, zneužívání dětí, kanibalismus prostě a musela bojovat v předních liniích, takže ona musela být fakt strašně hustá, aby to vůbec ustála, protože byla vedoucí, jako byla vedoucí. Já mám vzpomínky, kdy jsem šla Indii, oni založili Mohenjo-daro a Harappu, takže Mohenjo-darem a na konci toho města v těch slamech já jsem nachytala, velice nechutná karma, jako mluvila jsem hodinu zprostě, nachytala prostě aboriginku, jak žere vlastní dítě, právě narozený mimino. A tam nebylo žádný cvak, jestli já ji budu soudit, prostě já jsem ji zabila. Zabila jsem ji. Bez milosti, bez slitování, prostě kanibalismus, ještě takhle ohavnej, nikdo mě nesoudil, protože já jsem byla hlavní. Prostě. Čili, že ona pak se skutečně setká s takovýma věcma, bojovala v přední linii. Já ji vždycky, když jsem si dělala regresy, to bylo v pubertě, protože já jsem ji musela zpracovat. Ona totiž jako byla tak hustá, že když jako jsem já měla s někým spor, tak přede mnou couvali podstatně větší lidi, protože já jsem chytla berserka, já jsem neměla strach. Mně jedno, jestli mě prostě rozmázne ten člověk, prostě jako já mu jednu, jako prostě jako já jsem chytla berserka, nazdar. A takže jsem ji musela zpracovat, protože tam byla silná agresivita.
A pak jsem jako zjistila, vždycky vidím jako taková, no tak, jak je prostě na té soše, ona byla taková vysoká ženská, úzká pánev, široký ramena, blondýna, modrovoká, takový kratší vlasy jenom takhle po ramena a prostě taková, jako kdyby měla nějaký tetování nebo něco měla na ramenou a vždycky vidím s mečem v ruce a na koni. Prostě taková ta jakoby bojovnice, která prostě je totálně amazonka, všechno si prostě musela vydobít a naprosto bez lítosti. Jo, bez nějakých jakoby výčitek svědomí, prostě ne, ty děláš odpornou věc, já tebe potrestám. Žádný mezi tím nějaký prostě já tě budu soucítit a takový věci vůbec ne. Jo, a myslím, že to byl důvod, proč sem byli poslaný Nibiřani, protože v budoucnosti se počítalo s tím, že planeta Země bude zničena. Čili že, a já si myslím, že ona měla být zničena reptiliánskou říší. A oni sem potřebovali vsunout někoho, kdo, jak jsem říkala, Nibiřani vznikli, oni sami o sobě vznikli jako genetický experiment. A vznikli proto, aby vytvořili protiváhu proti reptiliánům. Čili že jejich DNA se muselo být vsunuto, aby udělali tu protiváhu proti těm reptiliánům. Jo, aby to lidstvo bylo tak hustý, tak válkychtivý a tak válečný, aby i ty reptiliáni si řekli, tak pozor, tady je tady je něco, tady něco ještě bude, jo. A oni mají, jo, oni mají speciální gen, skrz který se dokážou rodit duše z budoucnosti. Pokud si všimla, Mohamed byl Arab, to je semitský národ, Ježíš byl Žid, semitský národ, a Buddha byl Ind, a to je další semitský národ. Všichni měli jejich DNA, všichni. Bohužel tyto skupiny si v dnešní době myslí, že jsou zcela výjimeční, všichni ostatní lidi jsou fuj. A podle toho to taky vypadá. Prostě jako ty co jsou ty, mně přijde, že ty nejvíc zdegenerovaný jsou prostě ty, kteří teď vládnou a myslí si, že jsou úplně lepší než všichni ostatní. Jako. No samozřejmě. Jsou ty, kteří se nejméně povedli. Jako. No počkej, ale jenom z tvýho pohledu, oni mají pocit, že jsou pány světa a taky jsou, no, ale oni, protože víceméně ty největší svině se dostanou nahoru, že jo, to je jako principiální v neduchovním národě, ale tady jde o to, že vlastně zachvátil celý svět jakýsi paskviloidní náboženský směr, který ale vůbec k těm místům, kam se dostal, vůbec neměl co říct, protože tady Keltové a Slovani na ně koukali jak vrány. Melou, jako jo, protože ty byli s přírodou, absolutně jako žili a oni uznávali to kolo roku a uznávali jakoby bohyně vlastně plodnosti a takové. To vůbec nepatří. Ve skutečnosti Ježíš byl poslaný Židům, aby s nima něco udělal. Jo. To nebylo pro Evropany. To bylo a tam pro ty lidi, jako tam k ním. A oni udělali co? Jako prostě zabili ho, no tak to se očekávalo, ale sami si drželi ty svoje, do dneška si držejí ty svoje podivné bohy tam a ve skutečnosti křesťanství se dostalo do Evropy a teďka ho uznávají úplně jiný skupiny lidí, jo. Čili, že prostě místo toho, aby to, a to samý s buddhismem. Proč tam byl poslaný jako ten, jak se sakra jmenuje, Buddha Siddhartha, jo, Gautama. Tak ten byl poslaný Indům. Ten měl je probouzet. A stalo se co? Valná většina lidí uznávající buddhismus jsou co? Tibetská skupina, to jsou někdo úplně jiný, ty jsou takhle, že jo? Ty souvisí víc s Číňanama. Japonci, Číňani, zase jiná skupina, úplně jiná skupina lidí. A co Indové zase? Cenge, zase ty svoje starý bohy, který prostě jako už pozbyli platnost, jo? Takže když si vemeš, tak vlastně ty, který sem byli poslaný, aby řešili ty semity, tak ty těma semitama byly poslány někam úplně jinam a ty semitské skupiny prostě se dostaly k moci, přičemž vůbec nepochopili, že se mají změnit a místo toho chtějí změnit celý zbytek světa, že jo? Jako aby sloužil jim. Přitom to mělo být naprosto naopak. No oni to mají v DNA, no oni prostě pořád jako chtějí zachvacovat, ale tady je jenom fotka ještě, tohle je jakoby takový alegorický zobrazení berserka, takže kdyby se ještě řekla, kdo je berserk, jak to myslíš? Berserk je stav, kdy se zkratuje veškerý logický myšlení a člověk se stane čistým zabijákem. A berserkoidní typ chování byl darován skupině rudých rohaců z Nibiru, to jsou ty zrzaví z Nibiru, a ty se s náma taky porozmnožovali. Já si myslím, že zrzavý gen u Evropanů je výsledkem promíchání se s tajitou skupinou Nibiřanů. Oni na Nibiru jsou vlastně taková ta nižší kasta, takový ty obyčejní lidi, rolníci, technologové dělníci, jo? Zatímco ty vládnoucí, to jsou taky ty blondiáci.
A berserku jedný typ chování vzniká, když máte proti sobě veliký zlo. Proto oni byli vyloženě vytvořeni jako zbraň proti reptiliánům. Prostě máte, jako proti vám je zlo, temná energie, zkratuje se tady mozek, přestane logicky myslet a člověk přejde do veliké ohnivé energie. A pak už jenom funguje instinktivně. Je nadopovaný adrenalinem, takže jedno, jestli ho zabijou, jestli ho někdo zraní, on necítí zranění v tu chvíli. On je prostě stroj na vraždění. Jo? A v rámci toho, vlastně, jak je to promíchaný teď tady na zemi, to není tak špatný, ten gen mít, vlastně je to docela výhoda, zvlášť proti tomu, co teďka na nás zkoušej s těma různýma jakoby aférama. No my budeme příště vysílat jenom o tom, co se děje v současném světě, protože já jsem to chtěla dneska říct a nedostala jsem se k tomu. A no tak to je takovej pěkný jako viking. Ale to jsou vikingové, prostě vikingové, který taky jako v podstatě hodně byli takhle zrzaví a modrovoký, hodně bojechtiví. No říkám, že oni byli promíchaný s nima. A jejich tady náboženství, jakože tedy to severský náboženství Valhalla, Thor a takhle, to jsou Anunnaki. To jsou Anunnaki. Jsou to jiný názvy, jo. Vlastně ta Valhalla a to je všechno předobraz anunnacký. Tak, jak se dočteš ve starých legendách nebo o začátcích vikingů, tak vikingové jsou udělaný ze dvou rodů, vanové a ásové. A vanové jsou tady ty původní Evropani germanoidního typu, klidný, blondětý. A ásové jsou právě ty rudý rohatci, ty zrzavý, modrovoký a zelenovoký, ty jsou nibiřani. Jsou to nižší kasta nibiřanů, ale nibiřani v určitý chvíli, protože byli vládli na tom jihu, tak některý potomci jejich se rodili a byli menšího vzrůstu. Neměli plných 2,5 metru. No vzhledem k tomu, jak se tady s lidma míchali, tak se tomu nediv, že? A oni, protože jim to nevyhovovalo, oni chtěli být jakoby já jsem super, já tady vás ovládám, tak tyhle ty, co měli menší vzrůst, ukládali do Evropy. Protože na tom severu to bylo málo obydlené a šlo je tam snadno schovat. A já si myslím, že tyhle ásové jsou potomci tady těch nibiřanů, kteří byli takový chudší, takový jako normálnější ty lidi a promíchali se s původníma germánskýma kmenama. A přesně tak, jak tam vidíš maskulinní chování, berserk tam vznikl jako jejich termín, války mezi sebou, jo, prostě ty se tam taky jako válčili jeden kmen s druhým kmenem a jedna vesnice s druhou vesnicí a mezi tím se mlátili mezi sebou, jo, jako. Což je zase to chování, který k nám jako přišlo z toho severu. A není tak špatný to DNA mít, já ho mám. Potom, pakliže zvládnete svoji agresivitu, tak to DNA vlastně se zapne takhle. Je potřeba ten vztek, který vám zkratuje vedení v mozku, převést jenom na ohnivou energii a nechat jenom ten oheň, aby fungoval. Že on vám vyčistí energetická centra. Já jsem za to hrozně ráda, protože teďka třeba bráchovi děti samozřejmě byly očkovaný, že a takové věci a oni neměli žádný z toho jakoby vedlejší účinky. Neměli žádný to očipovaný napojení na ty šediváky a tak dále, protože prostě chytli teplotu a prostě ty děti to spálili. Ten gen, jak je agresivní, jenom stačí, když máte jednu alelu toho genu a ono to spálí tyhle ty temný mikročipový a tyhle ty hnusný věci, co se zkoušejí prostě na těch dětech. Takže já jsem za to docela ráda. Samozřejmě v mé rodině té větev z vesnice platí, že se narodili 3 synové, moji dědečkové, a oni vymlacovali hospodu a bojovali a mlátili se mezi sebou a tak dále. Takže ano, tam jako je silně agresivní chování, je to všude. Všude, kam se dostaly tyhle ty geny, tajtí, to jsou nižší kasta jakoby těch Anunnaků, tak je silná agresivita. Tam je ale problém ten, že oni byli taky jako velice expanzivní a taky furt chtěli jako dobývat nový území a takhle a prostě to je jako masakr, oni v podstatě... To je taky jejich expanzivnost, pochází od tam tak, no. No a poslední ještě teda věc, kterou bych chtěla hodit na přetřes, je to, jak teda se stalo, to bychom mohli ještě spolemizovat, prostě, že se rozhodila rovnováha mužského a ženského principu, že mě jako trochu přišlo, že vlastně ty chlapi v určitou chvíli jako začali závidět těm ženským, to jejich napojení, to jejich duchovno a tu jejich sílu se začaly řezat, ale oni možná ty ženský taky používali i proti těm chlapům, že se jim to taky nelíbilo. Prostě myslím si, že asi v rámci pádu do nižších energií i v rámci tedy toho cyklického cyklu, kdy
prostě jako jsou hustší energie v rámci putování planety Země a galaxie, tak prostě se to hold stalo, že jsme takhle padli, jako, ale prostě no, jak se to jako stalo, jako proč? No? Ten pád z té rovnováhy je daný opravdu, jak říkáš, těma jinýma energiema celého toho okruhu. Země je totiž reptiliánská. Země jako planeta je prostě matriarchální, silně matriarchální. Tudíž ona dává větší magické a duchovní schopnosti ženám. A u všech kmenů, které se zde usídlili, toto začalo po nějakém čase platit, což přesně rozhodilo rovnováhu mezi těma pólama a i dokonce ty staré indiánské civilizace, jo, ty staré, co zažili ty kataklizmata, tak pakliže dlouho obývali zemi, tak došlo u nich v nerovnováze. Potom tady je ještě jedna věc, celá nová a unikátní, o které jsem nevěděla, moje duše to možná nevěděla, ale pro mě to je nová informace. Země jako planeta byla v období druhohor zasažena jistým typem temných bohů, ničitelů. Jsou to energie roboticko, jakoby my jim říkáme replikátoři. Opravdu roboticko-replikátorský založený na bázi křemíku. Když si tyto duše přišly v těle indiánů, to znamená, oni se tvářili, že jsou anděle, tyjo, já jsem je vymítala, to je hrozný, to jsou hrozný. A oni už v dobách prostě druhohor tady naprogramovali jistý cyklický kataklizmatický stav, že cokoliv, co se tady pokouší zvednout do vyšších vibrací, tak bude schozeno kataklizmatem. A protože Země je jednak reptiliánská, jednak oni sem hodili ty kataklizmata, tak si myslím, že došlo k tomu, že tady byly energie, které začaly manipulovat s těmi lidmi už ve starých, ve velice starých dobách, takovým způsobem, aby byla porušena rovnováha, jakákoliv rovnováha. Rovnováha muž-žena, rovnováha duchovno-materialismus, jo, prostě jakákoliv rovnováha byla porušena nějakým způsobem, což vedlo ke kataklizmatu. A to už jako není otázka tady těch posledních anunakijských různých záležitostí, ať už to byly dlouhý lepky nebo nibiřani. Tohle to je velice stará záležitost, která prostě souvisí s tím kataklizmaty na Zemi. Je to daný prostě energetickou matricí planety Země jako takové. Protože třeba rody, které jsou původně z Orionu, usídlili se na Plejádách, jsou taky mírně takový jemnější, ženštější. Rody, které z Orionu šly na Sirius, tak ty jsou víc postiženy zvířecí energií. Každá sluneční soustava má nějaký typ energie. Má něco, co je tam uloženýho v rámci kosmu a okruhu galaxie. A sluneční soustava prostě je spojená s těma dračíma energiema. Je to tam hustější prostě tady v té oblasti a dračí energie jsou prudce matriarchální. Jo? Jako takže prostě ta ženská je víc v rovnováze, ta ženská je hustější v magii, není tolik hustá v tom fyzičnu, to je daný fyzickým tělem. A ještě ty rody aboriginský a ty starý, co zakládali Lemurii a Oceány a tyhle, ty, oni jsou mírně patriarchální. Takže teď si vem civilizace, která správně má fungovat tak, že tam má víc talentů muž, se dostane na planetu, kde prostě najednou je to otočený. No samozřejmě, že ta rovnováha je úplně v háji, že jo? Jako a ta civilizace nutně musí skončit špatně. A tohle se stalo už jakoby za starých dob. To neprobíhalo jednorázově, to probíhalo pomalu. Až to dorostlo do takové, protože ta stará magie, ta cykly vesmíru jsou vždycky pomalý, fungují pomalu. Ale jakmile se to už zapne, tak ta pomalá vlna nabíhá. A najednou je to jako takový obrovský tsunami, který smete tu hmotu, jakoukoliv typu hmoty, úplně naraz. Ale v tu chvíli, kdy už to dojde, ta poslední příslovečná kapka, tak už je to obrovský a nedá se to zastavit. Tak. Přesně tak. No tak teď ale trošku pozitivně. Ty jsme to teda za to kataklizmaticky jsme to zakončili. Ale 3 hodiny skoro jsou za náma, takže pojďme to trošku jenom uhladit a pojďme pomalu teda zpět ke konci a určitě příště tady budeme pokračovat a můžeme zase rozebrat něco dalšího. No. Jo, tak protože mluvíme 3 hodiny, tak se nedostanou k současné situaci, takže příště to bude jenom o současné situaci. A tady mám jeden dotaz, Petr Janu, co ty pyramidové oltáře, dneska jsem ti poslal na e-mail foto, je tam i moje dvojitá pyramida. Pyramidový oltáře, já jsem poslala ti Avo hnedka před začátkem vysílání na Messenger ještě foto z mýho oltáře pyramidového. Pyramidový oltáře jsou hrozně jednoduchý. Prostě si postavíte na jednu poličku pyramidu,
A představíte si, že ta pyramida je energeticky ještě otočená dolů z druhé strany. A tam, kde je ten vrchol té pomyslné pyramidy, si dáváte to, co chcete nabíjet energeticky. Nebo čistit. Já to dělám tak, že pokud okolo té pyramidy postavíte ty obelisky, tak tady vidíte to, co mám teďka já. Mám tady po každém vrcholu obelisk velký. Ve skutečnosti pyramidální energie se vede po hranách pyramidy, takže důležitý jsou hrany. A mám i nějaké obelisky, které mám navíc, ty jsou uprostřed teda těch stěn, ale ty tam být nemusí. A obecně platí, že obelisk musí být trošičku vyšší, tak minimálně 2/3 výšky pyramidy, aby měl nějakou funkčnost. Ten obelisk vám zvětšuje plochu té pomyslné pyramidy a pak ta pomyslná pyramida je větší a tudíž zasahuje dál a níž. V případě, že tu poličku nemáte tak přesně na míru a je níž, to je tak, jako u mě je ta polička nízko, tak jsem si prostě zvětšila plochu té pyramidální toho, aby to zasahovalo dolů. Dole mám postavený, tohle je zrovna koule s květem života, protože zrovna mi bylo nahoře řečeno nabít to pyramidou. Já jsem se divila, proč po mě chtějí nabít pyramidou, ale v druhý den jsme dělali tu synchronizaci, tak jo, no o tom jsem chtěla taky povědět, ale nedostala se k tomu. A tak jsem ji potřeba prostě nabít energii. Jinak běžně tady nabíjím tímhletím způsobem, když přijdu ze studia, tam jsem měla nějaké náramky ochrany na rukách. Třeba to je teďka z dnešní, tak prostě přijdu, dám to pod pyramidu vyčistit, nabít, jo, za 2 dny to sundám, je to krásně čistý, nabitý pozitivní energií. Takže krásně to slouží, když máte přívěšky z křišťálu, řetízky z křišťálu, něco, co nosíte každý den, aby vás to harmonizovalo, aby vás to chránilo, aby vás to nabíjelo, tak ono se to unavuje samozřejmě, ten kámen, když ho máte na sobě celý den, tak je dobrý ho prostě postavit pod tu pyramidu. Pyramida to vyčistí a nabije to pozitivní energií. Já to teďka teda nemám pod pyramidu, protože tady mám ještě jeden ten trojitel oltář dračí, tak ku podivu jsem zjistila, že trojitel oltář funguje úplně stejně, jenom má otočený tok energie, ale funguje to stejně a ta pyramida je taková nejlepší varianta. Prostě to je, máte 2 patra, přičemž dole můžete něco dát. Já tam teda mám další, že jo, obelisky, jak vidíte, ale nemusíte. Pokud prostě nechcete, tak dole nemusíte. Stačí, když prostě tam máte, to dáte na tu poličku. Jo, tam dole jakoby polička a 4 malé krystalky okolo toho a úplně vám to stačí. Jo, spodní obelisky nejsou nutný. Tak to je k tomu pyramidálnímu, k té pyramidální technologii. Potom, abych to ještě zakončila trošku pozitivně, když už jsme u toho, přišla mi, teďka jsme 10.4. dělali velkou synchronizaci dračích oltářů, pyramidálních oltářů a generátorů prány. Bylo to velice silné pro mnoho lidí, dokonce jsem chtěla číst výsledky z této práce, které byly jako vícenásobný, můžete je číst na webu nebo u mě na Facebooku. Co je pro mě důležité, došlo k odblokům u řady lidí, odblok rodové linie, rodové karmy, což, jak jsem říkala, je velice těžké téma, já jsem nečekala. To byl nějaký vedlejší efekt toho, co jsme dělali, jo? Ale lidi to měli fakt jako rychlé, prostě odbloky, jo, který třeba normálně trvá léta, než to odblokujou. A dále jsme samozřejmě zapínali pozitivní energie a tak dále. A další, dneska mi přišla informace, že další synchronizace tohoto typu by měla být 1. květen. 1. květen, lásky, čas, maj a tak dále. Možná, že to posunu plus minus nějaký den, takže prosím sledujte aktuality, které běžně dávám na svůj web stránky Indigového zpravodaje, nebo na Facebook, protože tam určitě budu vysílat ještě jedno nějakou malou aktualitu ve stylu, tak je řečeno, nahoře mi řekli, že tolikátýho a tolikátýho to máme dělat, zapínáme to v tolik a tolik hodin. V případě, že jste se účastnili té synchronizace, můžete o tom vykládat dál i svoje osobní zážitky, které tam byly hodně silné pro ty lidi, takže si myslím, že to za to doopravdy stojí se k tomu přidat. Přičemž teďka, tím, že my jsme to úplně nedodělali, to, co jsem chtěla dodělat, a sice zapnutí menhirů v Čechách, protože nám zbyly menhiry pod Prahou. Takže teď jako se budeme soustředovat na menhiry pod Prahou. A pozor, cíp Slovenska, východního Slovenska, který je na hranicích s Ukrajinou, takže čištění části Ukrajiny.
Tak a to je pro tu další práci, na kterou bych vás chtěla pozvat. Nemusíte nic platit, prosím vás, jo? To je duchovní práce nás všech, proto abychom si my zlepšili svoje životní podmínky. Já jsem třeba byla dneska vytočená, protože jistý pán mě zastavil před barákem na ulici a strkal mi papíry ke sčítání lidu. Nám taky, no. Takže ano, myslím, že je potřeba spoustu duchovní práce k tomu, abychom vlastně celou tu realitu posunuli, tak jak to cítíme, že to posuneme, a ne abychom byli číslo, rodný číslo, jo, bez toho, abychom byli, já bych se ráda cítila jako člověk, já se necítím jako číslo, které lze sčítat, jo, ale aby tato vůbec civilizace uznala, že nejsem číslo, že nejsme čísla, ale že jsme lidi a že nejsme pracovní, co to bylo ještě, naše mamka se jednou strašně naštvala, protože zjistila, že je pracovní zdroj, lidský human zdroj, resources, pozor. Ano. Human resources, lidský zdroj, že už není člověk, že je jenom zdroj, tak to tenkrát teda to i řekli v práci, já nevím, to už asi 10 let, tak to vím, že teda jako to jako to bylo hustý. Takže abychom toto změnili, toto, že jsme nějaký polorobotický, očíslovaný jakýsi zdroj, neboť já nejsem žádná baterka, žádný zdroj, na to, že jsme všichni lidské bytosti, které se mají respektovat navzájem, tak je podle mě potřeba plošná duchovní práce pro nás, pro všechny. A tím, že máme tady v Evropě ty starý předky těch Keltů, který tady 25 tisíc let fungovali s těma menhirama, tak podle mě, tak když jsem na pupku té technologie, tak proč bych ji nevyužila, že jo? To by byla blbost. Takže od toho jsou ty synchronizace. Více informací vám přímo budu říkat během těch aktualit, tak se dívejte. Děkuju. Jinak prosím tě, 1.5. máme volno ve vysílání, jo. Kdyby náhodou bylo zapotřebí, tak můžeme klidně zavysílat třeba jenom krátkou aktualitu, kdyby spotřebovala, tak 1.5. je tam od 8 volno ještě. No, tak... Ano, by to bylo fajn, ale já jsem posledně byla tak vycucaná, protože já jsem posílala ještě plošný odblok, že jsem prostě jenom lidem, já jsem jim chtěla taky natočit třeba jako prostě krátkej shot, jak to dopadlo, a nakonec jsem to jenom sepsala. Takže děkuji za nabídku, možná, že ji využiju, ale v případě, že budu schopná fungovat a že nebudu na konci toho dne zombie, což bylo minule zrovna. No tak samozřejmě, to jsou velmi náročné záležitosti, no. Já bych řekla ještě jednu věc, já prostě vyzývám všeobecně lidi, aby opravdu přestali hnít na sídlištích a snažili se vyřešit svůj život jako směrem k té přírodě. Ty senzitivní lidi, kteří jsou probuzený, prostě směrujte to k tomu a pokuste se vypadnout z toho Matrixu, protože to divadýlko, který probíhá, to je opravdu něco neuvěřitelného. A je to úplně stupidní o sčítání lidu. Já třeba tady vedu tenhle ten projekt, že jo, Příznaky transformace, a místo toho, abych se věnovala opravdu jako té činnosti energetický a tak dále, tak já nedělám nic jiného než skurvenou administrativu. Jo. To se nedá jinak říct. Jo. Pořád jenom řešit nějaký papíry, někam posílat nějaký výkazy a nějaký takovýhle šílený hovadiny. Je to opravdu vysilující a v podstatě na tu skutečnou práci už mi nezbývá jako tolik času. Jo. A to máte furt nějaký, já nevím, EET a takovýhle krávoviny. Prostě fakt jako to je něco, co nás úplně odvádí od reálného života. Jo. No a samozřejmě ten odklon lidí od technik, od přírody k technice, ten v podstatě začal někdy, já nevím, před 120-150 lety. Ten odklon lidí od přírody. Jo. A teďka to teda opravdu jako kulminuje, jo, že jsou tady organizace, které se snaží zachraňovat tu přírodu a tak dále, jo. Ale prostě je to málo. Jo. Ten hlavní proud je směrem k totální technizaci. No a my bychom měli, i tak vyzval pan Syrový, s kterým jsme vysílali, pan Vít Syrový říkal, utečte do lesu, jo, jako to zní samozřejmě jako nadneseně, jo, ale utečte do lesu, prostě utečte z tohohle toho, protože tohle to fakt vede do průseru. Jo, takhle, jestli to dál bude, tak ty lidi, ale víceméně to, co dělají ostatní lidi, to jako prostě s těma se nedá pohnout jinak než těma plošnýma pracema s tou energií, že to na ně dopadne a oni ani nevědí jak, jako myslím tím jako tou pozitivní prací, jo, protože je tady většina lidstva, která nemá vůbec potenciál k jakýkoliv transformaci, že by jako svojí osobní silou něco dělali. Jo. Takže žijte pro sebe, pro svoji sociální bublinu a takzvaně utečte do lesu, jo. Protože jiná možnost není, než se tady z tohohle toho co nejvíc jako vymanit, jo? Protože tohle, to je šílenost. Jako.
Já si myslím, že bychom příští pořád mohli věnovat vyloženě té současné situaci, toho, co vlastně je teď nabízeno lidem v rámci testů a očkování a respirátorů, většinou výrobek z Číny. Ale to si, toho se právě trošku věcí. Bojím, já tě zastavím, jo, protože teďka jako před pár dny smazali Igorovi Chaunovi celý ten YouTube kanál. Takže my trošku jako no prosím tě, já to budu brát zase úplně jinak. Jo, já to jako nebudu já brát úplně takhle, abych úplně jako... Jinak, no, že bychom vysílali jinde než na YouTube. No tak to samozřejmě jako to nechám na tobě, že jo, tak už jako já to mám i zařízený přesu, trochu jinak. Jinak, jo, ale pokud najdeš, kam to vysílat, já vysílám pro lidi a nevysílám pro ten server, samozřejmě, jako mě jako neukradený, jestli to bude YouTube nebo Facebook nebo Vimeo, nebo co to bude za server, mně je to jedno. A pokud to přesuneš, tak já to ráda přesunu, ale mám tam takový jakoby pár jako důležitých věcí v rámci jako chemismu, toho, že prostě na některé věci stačí obyčejný alkohol a dezinfekce, jo, a tak, o tom budu vysílat příště, protože už opravdu vysíláme 22.58, my už vysíláme 3 hodiny, určitě, a ale domluvíme se. A jsou unavený jak lidi, tak my. A já velice doporučuji lidem, aby udržovali kontakt s projektem Příznaky transformace i přes e-mail, protože náš e-mailový newsletter, který čítá teďka 11 000 lidí, tak tam právě pošleme informace, kde bychom případně vysílali, abychom se nemuseli bát, že to bude mít nějaký negativní dopad a abychom mohli svobodně hovořit. Jo? Takže jako už některé ty vysílání prostě budeme přesouvat, protože ten YouTube kanál má snad 3000 videí a bylo by škoda o ně přijít, i když máme všechno zazálohovaný. Ale vzhledem tomu, co se děje a vzhledem tomu, aby jsme mohli svobodně hovořit, tak najedeme na jinou platformu, kde budeme vysílat věci, které jsou zkousnutelné prostě pro ten oný server. A možná využijeme i streamovací službu, která bude potom streamovat přímo na náš YouTube, teda zpět přímo na náš web. Jo, kam se lidi prostě si to otevřou a budou se dívat na našem webu, protože prostě tohle už není úplně jako bezpečný. A hlavně nemůžeš mluvit svobodně. Nemůžeš nazývat věci pravými jmény. Já jsem, jak jsme si psali v tom lednu, únoru, jak jsem ti říkala, že nacítím, že některé věci prostě musím dát do aktualit, že to jako musím udělat jinak, tak to je přesně ono. Prostě jako nahoře mi bylo řečeno, hele, už je to tam takový jako všelijaký. Mě už teďka taky, a proč ne, proč ne? Vimeo nebo jiný služby, jako ono, nevím, jak je to tam s ním, ale tím, že se tam nedávají žádný reklamy do těch vysílání, a vlastně jako, protože tady jde o to, že ten YouTube vlastně víceméně to je komerční platforma a když třeba do videa, kde se o tomto hovoří, se dají reklamy nějakých jejich inzerentů, tak oni z toho mají strašný průser, že jo, jako já to na jednu stranu taky jako chápu, jo, ale na druhou stranu jako smazat YouTube kanál, Facebook a úplně všechny sociální sítě Donalda Trumpa například, to je prostě ukázka jako velký hustoty, jo. A Igor Chaun se samozřejmě snaží jako zachránit ten YouTube kanál. Vůbec jako je to strašný. Nikoho to netěší. Dušeka, no. Duška to smazali taky. Já bych teď vyzvala třeba, jestli máme mezi diváky nějaké šikovné lidi na práci s technikou, na práci s těmihle aplikacemi, tak Ava určitě využije nějakou radu logicky přístupnou a vhodnou. Streamovací služba, prostě, která by byla finančně jako přínos přístupná, by byla dobrá, kterou si můžeme zaplatit prostě, ale bude to prostě v podstatě jenom streamování k nám, jako, který budeme dávat jako prostě na web příznaky. Některé věci jsou důležité, protože v současné době prostě ty matky s malými dětmi jsou v neskutečné situace, kde volí mezi jedním zlem a druhým zlem a teď už opravdu prostě boj o děti. My ženy, já jako vzývám všechny děti z ženy, protože mám za sebou čerstvě návštěvu kamarádky, která má malý dítě, prostě mám kolem sebe dámy, teďka v sobotu budeme slavit narozeniny a řešíme to prostě, teď je prostě boj o děti
A ženy je potřeba se chopit své síly, protože kdo jiný má bránit ty děti prostě, jo. Chlapi udělají svoje, oni prostě jako se můžou snažit, samozřejmě snaží se taky, ale prostě ta hlavní energie, která teď prostě je vzývaná tím vesmírem, aby zabrala na 100%, je energie ženství, energie mateřství, protože jako, sorry, ale napsat na příbalový leták prostě tady nakoupené státem, nakoupené vakcíny, jo, to, co já jsem tam viděla, to prostě, přečtěte si to prostě někde na Facebooku, to je tak do nebe volající prostě humus, že to zvedne každou ženskou ze židle. Jo, každou ženskou toto zvedne ze židle prostě a naprosto beze studu, ještě to je nakoupený státním aparátem, prostě neuvěřitelný prostě a zřejmě proto jsem teď měla vysílat pořad, který se jmenoval Síla ženy, je zcela unikátní v tom, že jsem nedělala draft, bylo mi prostě ukázáno dneska medituj, takže jsem hodinu meditovala. Místo toho vlastně chodili mi k tomu ty informace o ukládání energetické matrice, u toho jakoby těhotenství. Místo toho, abych dělala draft, protože to je téma, které skutečně je hodně důležité. V loňském roce jsem měla jednu známou kamarádku na terapii, kde jsme dělali vlastně takovou zajímavou regresi. Ona načetla Matku Marii, jako tu, myslím, nevím, jestli Matku Ježíše nebo Máří Magdalénu. Já jsem samozřejmě jako vždycky někam založila, uklidila ten vzkaz, který jsem vám v jednom vysílání chtěla přečíst, ale v podstatě ten vzkaz mluvil o tom, že teď se opakuje doba biblická, kdy bude na děti útočeno tak, jak bylo útočeno v dobách Ježíšových. Ano, tak prosím, jako konec našeho dnešního tématu o ženách bych ráda přečetla přímý channeling Panny Marie. Chráním vás všechny, miluji vás všechny, vnímám velké utrpení. Nezapomínejte v časech zlých, stojím při vás. Nenechte se zmást falešnými zprávy přes médií. Nestrácejte víru ve mě. Drží starý symbol s dítětem při ruce. Přichází doba jako při narození Ježíše. Matky musí schovat děti. Je to nová forma zabíjení dětí. Ona už to, a pak tam bylo něco, co mi jakoby přímo říkala, ona už to zažila, byla s ní u porodu Ježíše, zabíjeli tenkrát mimina kopím. A opět vzkaz od Matky Marie. Matky budou muset obětovat svůj komfort, svobodu, proto, aby je ochránili. Jako, a nakonec to bylo zakončeno, konečně mě někdo vyslyšel. Jo, čili že prostě toto je doba biblická a toto je o naší síle. A já musím říct, že jsem teďka, zrovna jsem se bavila s jednou kamarádkou, která je to podobně jako já. Uvědomila jsem si inteligenci své duše, protože já kdybych tuhle dobu měla malý dítě, já to neustojím. Já bych byla tak hysterická, tak agresivní, že tohle to by jako, to bylo hrozný. Pro mě by to byl strašný mor toto. Já jsem na to úplně stejně. Já právě jsem to jako tušila tohle, já bych to vůbec jako nezvládla. Je tady hodně lidí, kteří se ptají, jak se můžou přihlásit do našeho e-mailového newsletteru, tak tadyhle to ještě ukážu, dokud je tady hodně diváků, protože ke konci už to lidi většinou jako vypínají. Tady na našem webu příznakytransformace.cz v menu kontakt je tady tenhle ten vlastně čtvereček nebo obdélník, který dejme tomu zeleno-modrej a tam si zadejte svůj e-mail a nebo když tam budete chviličku pobývat na tom webu, tak vám vyběhne taková kulatá jakoby samolepka, kam můžete vložit ten svůj mail. Takže tady určitě si to dejte, je to v menu kontakt, jo, protože může dojít na ledacos a my jsme na všelicos připravený. Já právě jsem to psala Igorovi Chaunovi, říkám, hele, my máme zazálohovaný kompletně všechno, protože to se může stát jako kdykoliv v podstatě, ale ti lidé, kteří nás chtějí sledovat, ty, kteří jsou připravení, tak ty prostě přejdou s náma případně na novou platformu, jo. A proto je zapotřebí, abyste se napsali do toho newsletteru. Jo? Není to o tom, že já vám chci posílat nějaké reklamy. Jo? My posíláme jednou týdně program vysílání a jednou týdně takový přehled jako nejzajímavějších článků. Jo?
Takže relativně uvidíte prostě dvakrát týdně maximálně posíláme. A tam jsou právě informace, které jsou v podstatě těch 11 000 lidí dostává tady tenhle ten e-mailový newsletter, kde mají šanci s náma zůstat jako v kontaktu, i kdyby se něco jako stalo. No. Na Facebooku určitě taky, jo, ten facebookový profil samozřejmě ten taky jako budeme využívat, ale samozřejmě, protože jsou to hodně silné jako platformy, tak jako úplně nechceme zkoušet, jako, jak dalece nás pustějí. Jo. Raději někde, kde je svobodno. Takže určitě mi můžete napsat tady na redakce@příznakytransformace.cz, pokud máte nějaký návod na streamovací službu anebo na nějaký místa, kde se dá mluvit česky. Dá mluvit česky, no tak to určitě samozřejmě, ale dá mluvit svobodněji. Tak jinak prosím tě, ty jsi viděla ten příbalový leták, skutečně si ho měla v ruce nebo viděla si tu kopii, protože samozřejmě ministerstvo zdravotnictví tuhle informaci popírá. Ale jinak ještě než mi odpovíš, chci říct, že to, že se ve zdravotnictví používají látky z potracených plodů a z placenty a tak dále, to se dělá běžně. To není no, jako já jsem tajemství. Viděla i... No. Mám jednu tu, prostě tu výbornou kamarádku známou z Prahy, ona se o to hodně zajímá, takže tohle to jako sbírá k sobě na Facebook. A viděla jsem jak svědectví z výpovědí jednoho z těch jakoby nějakých výzkumníků, biologů. O tom pak jsem viděla teda ten leták, neměla jsem ho přímo v ruce, protože k tomu se normální člověk ani nedostane. Oni když je očkujou, tak oni v podstatě jakoby těm lidem to nedávají. Je to tajný, nevědí, co v tom je, ano. Ale tím, že takhle ta známá to sbírá, tak ona prostě má informace od lidí, kteří prostě to různě jakoby nafotili nebo tak, jo, a tohle to zrovna bylo ze Slovenska, to posílal někdo ze Slovenska. A takže já, jakoby já jsem k tomu viděla více informací a musím říct, že pro mě prostě to je něco, co řekl to takhle, zvedlo to ze židle celou moji velkou bohyni, která je válečnice, a zvedlo mě to k práci, že já si vždycky musím strašně naštvat, když mám něco dělat. Až do takové míry, že prostě děláme teďka, jakoby ta první synchronizace se velice krásně povedla, prostě bylo tam cítit hodně jako takový, jakoby takového toho nadšení těch lidí, kteří prostě se chtějí stmelit, chtějí jakoby fungovat za ten národ, prostě tak jako taková energie, která se otevře třeba při mistrovství světa mezi těmi fanoušky a tak, kteří prostě jakoby jedou, jakoby najednou ty lidi jsou na jedné lodi v jednom proudu, jo. A bylo to úžasný a samozřejmě jedeme dál, bylo mi řečeno, že to budeme dělat až do podzimní rovnodennosti, kdy už to bude bezpečnější. Jo, takže jako prostě všechno možný a ještě několik nemožných věcí pro to, aby toto odešlo, aby to bylo smazaný. Jo, prostě já si myslím, přijdou tady věci. Ty věci budou z určitýho úhlu pohledu velice traumatické, protože si myslím, že ta planeta sama se zvedne jako hodně a budou velice, můžu říct jenom jednu věc, spousta lidí umře, ale budou to ty lidi, kteří mají umřít, kteří jsou s tím zapletený. Jo, o kterých třeba my ani nevíme, že tam mají nějaký malinkatý prstičky do takových věcí, ale bude to smazaný úplně celý. To bude tak smazaný takovým způsobem během příštích 10 let, mi bylo tak jako oznámeno, že to třeba spousta lidí ani nebude vědět, proč tak obrovskými věcmi, které se vzedmou z té planety, z toho jádra a tak dále, ale to je proto, že toto je hrubé porušení nejenom duchovních zákonů, ale zákonu biologie, zákonu univerza, zákonu vesmíru, zákonu andělských forem bytostí, zákonu duší a zákonu asi úplně všechno, co tam jakoby tak hvězdná charta existuje. A jak jsem říkala, planeta Země už je jakoby hodně načtená, jakoby prostě řekněme, že do toho začínají mluvit bytosti, které řídí tuto galaxii, jo? Tak jako tyto bytosti samozřejmě nebudou toto snášet. Toto nebude snášet nikdo. Toto nedělá ani ten blbej reptilián tamhle, který je primitivní. Jo? A z toho důvodu prostě to bude mazec. Bude to mazec, ale v letošním roce se to prostě překlopí. Vzývám vás, vydržte. Toto je skutečně hra o naši psychiku, je to hra o čas. Už nezbývá moc. Ale prostě musíme vydržet, musíme udělat maximum pro to, abychom vlastně i ty poslední lidi, kteří
obětujou klidně ty svoje děti jen proto, že si myslí, že ten systém má vždycky pravdu, tak aby i ty lidi se zvedli prostě z toho křesla. Jo, ale o tom budu jako asi konkrétněji mluvit příště, protože to je zase téma, to je minimálně na hodinu, jo, prostě. Určitě, já jsem teda to našla, tady ten příbalový, tak ale co v tom je, tak to tam samozřejmě... Já jsem viděla přímo fotku, jako to mají zřejmě doktoři, to mají doktoři zřejmě, jo, k dispozici, ale tohle to je oficiální, jo, to je czp.pk.cz, to bude asi zřejmě nějaký web státních nějakých úřadů, tak je to Centrum pro zdravotně postižené a seniory Pardubického kraje, tak tam tohleto teda zveřejnili, tady tenhle ten vlastně ty příbalový leták. Ale není tam teda přesně, z čeho to je. Super, tak jo, takže já si myslím, že asi můžeme pomaličku skončit. Už by to chtělo. Zřejmě tady tenhle pořad měl být, je hodně silný. Já jsem se spojila jako s tou vnitřní bohyní během toho vysílání, takže určitě to mělo svůj velký efekt a můžeme asi vyzvat na závěr, zejména k tomu, aby ženy tedy se ukotvily ve své síle a konečně se napojily prostě na tu čarodějku a tu bohyni v sobě a vlastně pozvedly svoji sílu. Takže můžeš se ještě rozloučit s diváky a na závěr říct si tedy něco k tomu? No, já bych tomu dodala opět, ochrana dětí je primárně ženská záležitost. Dámy, mluvila jsem o bohyních, proto abyste věděli, že to jsou veliké dámy s velikou mocí. Takže vzívejte je, když bude nejhůř, tato planeta je matriarchální, je dračí, vzívejte dračice. Já jsem původně z matriarchální rasy, více drakoidně založený, tudíž pro mě cokoliv, co se týká dětí, je absolutní prostě mor, to je vůbec. Takže vzívejte všechny tyto jakoby bytosti, oni vám pomůžou. To jsou dámy, které, řekněme, že trochu posunou ty události k tomu, aby ta náhoda byla na vaší straně. Jo? Není to malá magie. Já to používám řadu let. Vidíte, že se mi daří relativně dobře. Jo? Prostě jak ve vědě, tak teďka v duchovnu. Čili, že vzívejte ty dámy, jsou to dámy, které jsou ochránkyně dětí, jsou to dámy, které primárně prostě vám zajistí tu náhodu, aby byla na vaší straně. Potom jsem si uvědomila ještě jednu věc, lidi, kteří jsou na vesnici, jsou mnohem víc v pohodě. Jo? Oni totiž jakoby na ně nedopadá ten bič toho, co teďka jako probíhá tak moc jako tady jako ve městě. Čili, že oni jakoby ani to nevnímají takhle jako do hloubky. A tak pokud někdo máte nějaký způsob, babičky, dědečky, jak prostě nechat ty děti, jako ať je někdo hlídá, jo, prostě, tak pořešte to takhle mezi sebou, takovým způsobem, aby ty děti byly chráněny, protože naše budoucnost není daná žádným vývojem techniky nebo technologie. Jo, stačí, když země si upšoukne a ta technologie fuč. V pátek náhle u nás došlo k tomu, že prdnul někde nějaký generátor a tady několik našich baráků byly bez elektřiny. Bez elektřiny, jo, to byla sranda. Dokonce i kotel na plyn je původně s elektrickým čidlem. Všechno. Jenom plynový sporák je na plyn. Ono nestačí moc. Ono, pokud se jedná o nějakou technologii a tohle, to, co se tady jako velký pánové, jako si tadyhle, jako si myslí, že jsou super vyvinutý, tohle všechno jde velice snadno zničit. Stačí, když prdne pár elektráren, jo. Ale to, co je naše skutečná budoucnost, jsou ty děti. To je naše budoucnost. A jestli chceme lepší budoucnost, tak my se musíme zasloužit o ty děti. Takže vraťte se k tomu, kde je vaše síla, kde jste vy, kde je ta vaše pramatka bohyně, protože každá ženská ji má trošku někde jinde. A použijte ji k ochraně těch dětí. Už nezbývá moc. Už toho moc jako nezbývá. Oni proto ty temný tak kopou, protože už toho moc nezbývá. A vydržte. Vydržme, příště se o tom pobavíme víc. Tak, perfektní. Já myslím, že je to skvělý, že si to řekla výborně. A znova říkám, lidé, utečte do lesů v uvozovkách, neboli zkuste bydlet víc v přírodě, abyste tam měli kamna na dřevo. Je to důležitý prostě, aby jsme toto zvládli bez elektřiny, člověk může říct, ale když mu je zima, tak je to blbý. A nebo, kdyby byl opravdu průšvih, tak jak to dělali naši Slovani, je třeba si vytvořit naši slovanský předkové, a v Rusku to bylo hodně, vytvořit si zemlianku,
což je vlastně, že je vydlabe se do země, kde je přirozeně teplo, jako i když je zima. Takže i to je možný, jo. A jak říkal pan Vícirový, to je opravdu výborný vysílání, co nám v tuto chvíli nejvíce ubližuje. Nedávno jsme vysílali, že on se nenechá kočkovat, ani jedině kdyby ho omráčili prostě a násilím ho kočkovali, ale jinak, že uteče opravdu do lesu, že na to připravený, jo. Tak já doufám, že tak hrozný to nebude, ale každopádně prostě je to opravdu takové vnitřní přesvědčení v jeho případě, že prostě je připraven, jo. Takže tak, já doufám, že k tomu nedojde samozřejmě, ale čím dál tím víc lidí žijou ve vědomých komunitách, čím dál tím víc lidí, dozvídám se o to dokonce Pavel Hlávka ze Svobodného vysílače, šéf celého Svobodného vysílače, získal obrovský pozemek u Plzně, kde vytvářejí vědomou komunitu a už začali takzvaně kopat, neboli prostě už dělají zemní práce, aby lidi tam mohli navést mobilheimy, mohli tam navést maringotky a bydlet tam spolu. Dneska mi to Ondra říkal, že mají obrovský pozemek, kde prostě už koply takzvaně a jedou. Takže vědomí komunity... No a k tomu my potřebujeme ty muže, proto se ty muži začali probouzet od loňského roku, protože my máme jednu stranu mince a teď ty muži k tomu hmotnému zabezpečím, že oni jsou mistři hmoty, my jsme mistrině času a oni jsou mistři hmoty, tak potřebují jako, že když už teda řešíš zemlianku a přestěhování, tak to musí prostě jít v té spolupráci. Muži, takže pánové, břemena, můžou kopat pořádně krumpáčem. Přesně. Tak. Takže se to zmákne, jo. Tak my tady nejsme jako v Rusku, kde hodně se stalo, že muži propadli alkoholu a ženy hrabali na poli, ale to už teďka snad tak hrozný jakoby není, že tam ta vodka má jako dost velkou tradici, ale skutečně to se děje a přátelé, kdo chce vědět, kde je nějaká vědomá komunita, když si budete přát, abyste tu informaci dostali, tak se k vám dostane. Prostě ta správná. Jenom jde o to chtít. A vědět, že to je možné. Takže si v sobě nastavte, synchronicita vás dovede, že dostanete informaci. Takže tohle se děje a je to skvělý. Takže já ti převelice děkuju. Bylo to šťavnaté. Jako můžu za sebe říct, že pro mě tohleto vysílání bylo asi úplně nejlepší, co jsem za poslední rok dělala, protože ta síla té bohyně, není to o tom, že bych chtěla být namyšlená, že já jsem bohyně a nic víc. Ne, já chci používat tu svoji sílu. Až my ženy, jako ženský kruh, tady jsme, myslím, udělali solidní 2300 divaček, možná nějaký muži taky tam byli určitě. Prostě my si tady poradíme a navzájem se posílíme. Ženy, a nech berme ostatní ženy jako sestry, nikoliv jako nějaký vlastně konkurence nebo nic takového. A prostě pojďme se semknout a pojďme čarovat společně. Koven o 2300 lidech si myslím, že už má nějakou hodnotu. Jako. No. To jo. Tak jo. Tak já vám děkuju za dnešek. Mějte se krásně a dobrou noc. Ahoj, měj se krásně. Ahoj. Tak já můžu ještě možná podotknout, že my s Ondrou tedy chystáme útěk do divočiny a doufejme, že se nám to tady podaří a bude to v nejbližších měsících. Takže držím si palečky a prostě jdeme na to, jdeme do toho. Budeme samozřejmě videa sdílet, jak a kterak a všechno, aby jsme vás motivovali, ukázali vám, jak na to. Tak jo, tak přátelé, já vám převelice děkuju. Jsem teda docela z toho jako rozvibrovaná silně a až trošku jakoby vyčerpaná, ale je to důležitý velice. Kdo by nás chtěl podpořit, můžete stále zasílat tady na ty čísla účtu nebo přes PayPal nějaký třeba finanční dary, když budete chtít, určitě. Určitě odebírejte náš YouTube kanál, protože samozřejmě čím máte víc odběratelů, tak tím víc vás zase YouTube jako bere vážně a distribuje ty videa dál a dál. To je jako úplně známá věc. Samozřejmě pokud byste někdo chtěli, tak můžete případně i nás podpořit v rámci toho, že si koupíte třeba něco i na našem e-shopu, kde máme teďka nově věnečky, nádherný fialkový svíčky, úžasné záležitosti, takže mrkněte tam. Náš e-shop budeme stěhovat do větších prostor a bude se o něj starat specifická pracovnice, takže hodláme ho ještě rozšířit do budoucna, aby jsme například pomohli taky lidem, kteří dělají rukodělné věci a mohli jsme tam třeba něco taky prodávat jako vlastně a tím pomoct lidem, kteří nemají peníze. Tak to vlastně pracujeme i s naší výrobkyní náramků.
Takže tohle je všechno možný a každopádně bych ještě chtěla informovat, že chystáme na podobné téma ještě vysílání taky s Martinem Pávkem, kterého všichni milujeme, a protože to je studnice informací, já si hnedka najdu, kde to je, a je to, prosím vás, 9. května a bude to na téma mimozemští předkové, naši mimozemští předkové, takže dosti podobné téma, a on samozřejmě je člověk, který navštěvuje Jižní a Střední Ameriku, kde nachází vlastně v naprosto nedostupných částech světa tyhle ty starý chrámy a civilizace. A potom 8. také bych ráda upozornila, že bude vysílání se Sandrou Pogodovou, což je paní, která je známá herečka, v tuhle chvíli i spisovatelka, napsala knihu, a budeme si povídat o boření vlastních mantinelů. Takže to je také dobré téma pro to, abychom tedy podpořili i tu ženskost, aby jsme ze sebe sundali ty okovy. No a co bych ještě vypíchla, co je taky velmi důležité, je 2. května Gulaby Ptáčníková. Budeme se bavit o třetí čakře už tentokrát. Třetí čakra, a to je čakra nové země, jak tvořit pomocí třetí čakry vlastně a použít i svoje solární ego, své osvícené ego k tomu, abychom zhmotnili to, co si přejeme. A poslední, co jsem ještě chtěla říci, kdo tedy má rád skvělého tedy řečníka a výborného tedy lékaře, praktického celostního lékaře, doktora Jana Vojáčka, tak mělo být vysílání, myslím, 15., ale bylo přesunuto na 29. dubna. Změna léčí, ale těšte se tedy na Jana Vojáčka. No a chci to zaklepat, jestli to dobře dopadne, tak v brzku bude také vysílání s Jiřím Ledvinkou a také s Janem Rakem, což je kvantový tedy fyzik. Takže těšte se, přátelé, máme před sebou obrovské množství věcí. Pokud by někdo chtěl, tak můžete podpořit i mě a Ondru, a to tím, že tady si zakoupíte třeba nějaký takovejhle seminář můj na mém webu ava.brozova.cz anebo Ondrův seminář, který zase naleznete na ondrejbros.com. Tam si můžete zakoupit Základy práce s kyvadlem, anebo Jak se mít ráda, tedy na ava.brozova.cz. No a každopádně my se těšíme, že v tomto roce tedy skutečně změníme hodně svůj život a budeme žít více mimo Matrix, a to též přejeme také vám. Takže mějte se krásně a ženy, nechť vás provází síla bohyně. Vážení diváci, prosíme, podpořte naši činnost finančním darem, abychom mohli i nadále realizovat natáčení a živá vysílání v plné šíři. Pro zaslání daru můžete využít náš korunový nebo eurový účet a nebo jej zaslat pomocí služby PayPal s adresou info@transformace.cz. Děkujeme. Dále budeme velice rádi, když si dáte odebírat náš kanál a dáte like, anebo nasdílíte video vašim přátelům. Děkujeme.